Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po delším čase bývalý primátor města Kladna, dnes opoziční zastupitel, pan Milan Wolf. Pane Wolfe, já vás tady u vás vítám po dlouhém čase a přeji vám dobrý podvečer. Já vám přeji dobrý podvečer a děkuji za pozvání. Tak v první řadě bych se chtěl zeptat, co nového v zastupitelstvu na Kladně za tu dobu, co jsme se neslyšeli. Slyšel jsem, že my tam chodíme nakupovat, bavíme se s lidma, protože nás poznávají, hodně Kladňáků nás poslouchá, tak nadávají. Takže co nového v zastupitelstvu, jak tam válčí ta klika ODS a za podpory, bohužel za podpory SPD, to je, mě to na ní hrozně mrzí. Tak co se týká zastupitelstvu, tak nového není vůbec nic a obávám se, že ani nového nic nenastane. Jediný nový prvek, který je zaveden, tak je ten, že dnes již neplatí argument, protože drtivá většina zastupitelů z koalice tomu argumentu nerozumí. Takže vy, když argumentujete... Tak za tu dobu? No jasně, jasně. Tam je nějaká odbornost a ono je to tak, že když přijdete dělat tady tu profesi a nebo v podstatě někdy vás někdo zvolí, tak to se nenaučíte za rok. To opravdu trvá nějakou dobu, musíte mít cit, musíte vidět, co je služba, co je investice, musíte v podstatě rozeznávat, musíte vědět, že tady je za ten pro vás, komu blížíte, komu neublížíte. Tak tady ta koalice, která teď funguje, tak funguje na jednom slůvku. To je šetřit. Máme málo peněz, šetříme. Rozpočet mají velice podobný, tak jako jsme ho měli my. Takže si myslím, že vůbec není zapotřebí šetřit. Teď teda, když byl nějaký ten covid, tak malinko se změnila situace. Nicméně, když na cokoliv se zeptáte, tak řeknou, nemáme peníze. Když nemáte peníze, tak to máte důvod, proč nic nedělat. A to, co bylo hotové, tak se v podstatě trošku nějak upravuje. Je tam taková, řekl bych, ty politici, jak to mají, že za každou cenu mají být vidět, tak oni plní ty Facebooky a mají tam v tom hrubky a napíšou čárky, je tak špatně a podobně. Takže když si myslíte cenového zastupitelstvu, tak nic. Je to takový smutný. Teď například se projednávaly nějaké změny rozpočtu a inženýr Mužik, který mi dělal náměstka, který ten rozpočet perfektně zná, tak tam komunikoval se stávajícím inženýrem Šubertem, se stávajícím náměstkem, který má pod sebou finance. A tak, když se mi zeptá, tak on tak ten neví ale vůbec nic. Ten dostává jednu otázku, kterou inženýr Mužik klade po každý a on to pořád neví. On například staví rozpočet a nezná, kolik, tam musíte určit, kolik DPH vám přinese předpokládat na ten rok, tak on nejenže neví, že tam je nějaké DPH, on neví ani, kolik procent se zvedá, nezvedá, on ani neví, jaká je ta suma. Ukazatel, který vidí z loňského roku. No, jak on mu to tam řekne vedoucí z finančního odboru, on to tam má napsaný a neví to. Je to úplně tristní, je to tristní. A nejlepší, když tenhle člověk se třeba začne bránit. Tak už to nevíte a začnete se bránit, no, tak to je jenom malinká chvilička, kdy všichni vědí, že už nevíte vůbec nic. Na moc se vždycky pustí do toho tady tím způsobem, že Mužik je vzdělaný člověk, který to opravdu ví, takže teda on se chová strašně korektně k němu, ale teda musím říct, že mi ho vždycky líto toho současného náměstka pro finance inženýra Šubrta, kandidáta věce SC. Já si myslím, že ten se ocitl například někde, kde by vůbec, ale vůbec neměl být. Pane primátore, já vás oslovuji pana jako primátora, protože podle Kladeňáků, a hodně s tím Kladeňáky, my jsme s nimi ve styku hodně často, tak stále říkají, že podle nich, podle Kladeňáků, jste byl nejlepším primátorem, který ho tam Kladno mělo, takže já tady předjímám příští volby. My jsme se tady posledně bavili o problémech s divadlem. Dokonce tady byl tehdejší odvolaný, s podivným způsobem odvolaný Honza Kravka, ředitel, jednatel Honza Kravka. Jan Kravka. A ona se tam snažila vecpat a zase podivným způsobem manželka známého publicisty pana Žantovského. Tak jak to tam s tím divadlem dopadlo? Já vím, že pan Kravka říkal, že budou, dokonce svažujou herci, a bylo to vidět i na tom záznamu, co to dávali v televizi, že tam mluví o stávce. Tak já jsem se o to nezajímal, takže jak to všechno dopadlo s tím divadlem? No, vy jste mi teď trošku nahrál, protože jste říkal, že jste tam vetřela, vy jste použil slovo vetřela paní Žantovská, tak jestli si vzpomínáte, když jsme tady byli s Honzou Kravkou, tak vy jste dal otázku, jestli víme, kdo bude dělat ředitel, ředitelku. A já jsem říkal, ano, je to, a ty jsem si vzpomněl na to jméno.
A řekl jsem jméno v podstatě jedné kritičky divadelní. A teď jsem zjistil, že říkám úplně nesmysl. Tak jsem do éteru řekl, jestli nás někdo slyší, prosím vás, pošlete mi to jméno. A nám tady pípali telefony a byla tam ta Žantovská, takže my jsme vlastně odhalili budoucí výběrové řízení, prostě, které mělo být na ředitele divadla. A na jednatelku divadla, že paní Žantovská tenkrát se vědělo, že dopředu bude, pravděpodobně to je samozřejmě domluvená záležitost. Jinak já si třeba myslím, že já bych jmenoval jednatele ředitele divadla. Já bych nasadil nebo dal bych si na bedra to mé rozhodnutí, zariskoval bych a snažil bych se dát nejlepšího člověka, který je. Když děláte na oko výběrové řízení a stejně víte, kdo to bude, tak ano. Je to jenom proto, aby to nějak vypadalo. Na druhou stranu, kdybyste v divadle dělal výběrové řízení a chtěl jste po někom, aby se připravil opravdu erudovaně, vám řekl, co s tím divadlem chce dělat, jakou má koncepci a podobně, tak se domnívám, že to je třeba, musíte vyhlásit a nechat třeba 3/4 roku někde nějaký prostor pro to, aby se ty lidi mohli připravit a potom by to mohlo být nějaké objektivní výběrové řízení a ještě se může stát, že tam vyberete někoho, kdo opravdu vám třeba nebude se, to divadlo povede špatně. Já jsem Honzu Kravku s Jardou Slánským dal do vedení divadla a jsem dokonce se někde potkal s Jardou Slánským v roce nějak 2008-2009 jsme se bavili, já jsem říkal, Ledo, a tak jsme se tenkrát dívali, si myslím, že kdyby to věc s Honzou Kravkou, že by to bylo úplně úžasný, pak naprosto neuvěřitelně se to povedlo, že oni tam byli a musím teda říct, že to divadlo opravdu skvětalo, Kladno mělo jedno z nejlepších divadel v České republice. I herci jsem přijel na hostování, tak říkali, že to je skvělý, tady chceme být, není tady ještě místo. No tak tohle ta idylka je úplně pryč. Dneska je to o tom, že je tam nějaký torzo, někteří herci zůstávají, protože ona přece dělá herce, tak tam se učíte x textu na spaměti, musíte umět, oni ty lidi opravdu jsou skvělí. No ale mají taky rodiny, potřebují platit složenky a tak oni na tom místě zůstávají. Řekl bych, že je taková špatná atmosféra, někdy když zkouší, tak u toho tečou i slzy a podobně. Ta atmosféra je tam špatná a vlastně divadlo teď skoro stagnuje. Dohrává se nějaká hra, která je tam ještě po Jardovi Slánským a Honzovi Kravkovi, to je docela teda to, včera byla premiéra, jsem teda na ní nebyl, dneska je druhá, takže jsem tady u vás, takže ji neuvidím, půjdu se podívat příště. Ale jinak žánrově všechno režíruje paní Žantovská a nový umělecký šéf, takže je to takové strašně zvláštní. Já jsem teď, já si chviličku, když mi dáte, tak já si na chviličku vzpomenu, je to člověk, který jako se v tom divadle trošku pohybuje, s paní Žantovskou, tak ten režíruje ty druhé hry. A není tam třeba Jarda Slánský s Honzou Kravkou chtěli toho nejlepšího režiséra. Oni v podstatě dávali to top, které v podstatě šlo dostat do toho divadla. No a dneska jsou zrušeno prno her, které prostě běžely jako do naha, to vyprodaný na 2 nebo na půl roku dopředu. Hrálo se to skoro celou tu dobu od nástupu Honzy Kravky a Jardy Slánskýho. Tak to se nehraje. Všechny hry mají derniéry, všechno v podstatě, ta divadlo má stagnaci. No, je to o tom, že prostě my provozujeme divadlo, chceme, aby divadlo bylo co nejlevnější, ne, aby bylo co nejlepší. Chceme, aby jsme co nejvíc ušetřili, ale divadlo máme. Mně přijde, že takhle, když půjdeme krůček za krůčkem, tak se dostaneme ke stadioně. To se obávám, že tam směřujeme a to je věc, která by mi strašně moc mrzela, protože to divadlo opravdu, je to kousek, je to kultura, který by Kladno mělo mít. Kladno je 13. největší město v České republice. A vy, když chcete, aby divadlo bylo kvalitní, a když děláte primátora, jste v radě nebo prostě, tak máte jakousi moc, rozhodujete o penězích. Ale těm umělcům musíte dát peníze, volnost a podmínky. A potom se musíte dívat na to, jestli oni jsou skvělí nebo nejsou. A tahle parta, co tam byla, skvělá je. Ovšem tady ta koalice rozprášila. A myslím si, že rozprášel jenom proto, že si říkali, že to šlo za Wolfem, aby on neměl ty politické body, což jsem strašně těžce, ne? Jsem dokonce Honza Kravka to tady i tenkrát na tom rádiu řekl. Úplně chodila husí kůže po zádech, protože to je opravdu věc, kterou jsem nechtěl. Nicméně bohužel dneska do politiky jdou lidé, kteří mají takovéhle předpoklady, nezvládají svoji práci a jediným výsledkem v podstatě například to divadlo, ale to bychom se mohli dostat, já nevím, nejen divadlo, se můžeme dostat na sekání trávy a na investice. Ono je to velice, dostaneme, velice podobné. Dostaneme, pane primátore, to se těším. Já jsem nedávno jsme se ženou jeli právě okolo Růžového pole a já jsem si vzpomněl, jak jsme se tady o tom bavili, že tam byl už v podstatě připravený ten projekt na stavbu toho Globusu, sídliště, že jo, a parku a tak dále. Jak to s tím dopadlo? Říkal jste tehdy, že to chtějí zrušit úplně celý. Jako oni s tím šli do voleb, on tam měl Kutil a spol si říkali Kladeňáci. Myslím, že Kladeňáci jsme všichni, co bydlíme v Kladně.
dostali nějakých 15%, poskládali takový malý straničky dohromady a myslím si, že ten výsledek tak trošku odpovídal tím, že nesli jméno Kladeňáci, jak si myslím, že teda trošku, že my jsme volba pro Kladno, takže trochu nám ubralo i nám v tom volebním výsledku. Nicméně oni Globus nezastavili, Globus zastavit neumí. Globus je těsně před vydáním územního rozhodnutí, nebo už ho má, je to teď někde v podstatě, mělo být, ano, jistě, ten Globus nikdo nezastaví. Je tam plánovací smlouva, kdy v podstatě ty investoři toho Globusu, nebo ten investor, který tam staví ten Globus, tak musí nainvestovat do té lokality asi 100 milionů korun. Tak teď, co jsem poslední někde zaregistroval, že tak architektka Gamanová, která je teda zakladeňáky, ona sedí v radě a dělá tam jako architektu něco podobného, tak to chce celé předělat a dělat nějaký lesopark. Ale tam je plánovací smlouva, která je podepsaná. A já to říkám jenom proto, protože tady ta skupina prosadila Lidl na místě v Rozdílově, kde by opravdu neměl být. Ale co je paradoxní, tak oni kritizovali, že to je Globus a že je tam plánovací smlouva, který tuším, že pan Jiránek říkal, že je nemravná ta smlouva. Tak ta smlouva říkala, že investoři Globusu musí do té lokality nainvestovat 100 milionů korun a bylo to tak, že v té lokalitě mám 70 hektarů, 1/3 obchodní zóna, 1/3 obytná zóna a 1/3 zelené, park a podobně. Tak tady u toho Lidlu v Rozdělově, tak tam je plánovací smlouva taková, že vlastně všechno zaplatí město, silnice, komunikace, ten investor si jenom vystřihne Lidla, je to v podstatě hotový. A na zastupitelstvu, když jsme tam říkali, nemůžete ji schválit, vy tady nemáte vyjádření kraje dotčených orgánů, tak to bylo přesně o tom, že mi říkali argumenty, ale oni to nevěděli. Jiránek jediný, který to viděl, tak ten byl služebně někde pryč, protože ten za to nechtěl hlasovat. Viděl přesto, že jim to vyjde, ta koalice za to zvedli ruku. A v současné době teda ten Lidl samozřejmě jaký žádá území rozhodnutí a je to dopravně hrozně špatně vyřešený. Ti lidé, kteří tam bydlí a mají tam domečky v ostatní, jak tam budou mít v podstatě z toho někde nějaký, no, zatížím to ohromně doprava a Smečenskou, když vyjíždíte... Pod oknem a parkoviště. No, ale Smečenskou, když vyjíždíte do Kladna, když se ráno podíváte, tak v podstatě taková ta vedlička Rakovnická, Smečenská, tak z té Smečenské, to je fronta, tam stojíte třeba 2-3 minuty, když se dostanete k ty benzinový pumpě a pojedete dál. Takže když tam někde bude Lidl a všichni budou vyjíždět doleva, no, tak to v podstatě akorát jen nárůst té dopravy a samozřejmě na plynulosti to moc nepřidá. Další věc, která mě zajímala, když jsme se bavili posledně, tak vy jste říkal o tom, že jste měli jako primátor plány na rekonstrukci kladenského zimního stadionu. A jak to dopadlo? Dělá se v tom něco? Nedělá? Kladno tedy bohužel s Jardou Jágrou spadlo z ligy. Teď jsem se dokonce dočet, že Jarda by chtěl hrát za Spartu. Nevím, co je na tom pravdy, četli to někde, četl jsem to někde na tom bulváru. Jak to vypadá s tou rekonstrukcí toho kladenského zimního stadionu, který by to už potřeboval? No, tak ten zimní stadion je jeden z nejstarších v České republice. To já jsem dřív hokej hrál, když jsem se tím živil. Já vím. A ten zimní stadion ale strašně krásně voní. A když střelíte do mantinelu, tak je to opravdu slyšet. V těch nových halách je to takový strašně komorní. Nicméně, my jsme byli připraveni v podstatě dělat střechu a udělat tam nějaký zásah, který byl asi v hodnotě 70 milionů korun. Ano. Což si myslím, že by stačilo. Teď pro tu soutěž, kterou hrajeme, tak by to určitě stačilo. Tak tady ta koalice, když řeknu, tak velkolepě chce předělávat celý zimní stadion, což jsou nějaký house numera. Oni na jednu stranu říkají, chceme to dělat, na druhou stranu nemáme na to předělávat, nezačali. My už jsme měli problémy, že statik nám nechtěl povolit dál v podstatě provozovat zimní stadion nebo střechu. Ta střecha v podstatě už nesplňuje parametry. Bylo to tak, že na té střeše, když třeba padal sníh a byla obleva, mrzlo a znova padal sníh a nestékal ten sníh po té střeše, no, tak byli připraveni horolezci, kteří tam museli vylézt a schazovat ten sníh dolů. Bez statika nešlo v podstatě pokračovat dál, tak já nevím, teda, kdo jim to podepsal. V každém případě není žádná rekonstrukce nezačala, nesahlo se na to, akorát jsme si o tom povídali. Ale z mého pohledu, vy říkáte stadion, že by to potřeboval by to stadion. Já si spíš myslím, že by tady potřebovali, by někdo ten hokej opravdu vedl, aby hrál extraligu. A jinak to město opravdu dává strašně moc peněz. A pro mě bylo strašně smutný, když v podstatě vedení hokeje, které tam bylo, řeklo, že nedostávalo peníze na hokej, myslím, byly 120 milionů za 4 roky. Tak to potom se nemůžete divit, když někdo vede hokej a neví, kolik vlastně dostává, říká, že má málo a potom ještě spadne z té extraligy, tak mně to přijde, že mezi tím jaká přímá úměra. Taky jsme se tady posledně bavili, že se tam vyházeli hned po volbách
všechny osvědčení vedoucí městských podniků služeb a že se tam dostávali lidé, kteří tomu moc nerozuměli a hlavně byl tam multifunkční pan Černý, který byl asi ve třech funkcích, jestli se nemýlím. A jak to tedy dopadlo s těma městskýma podnikama a s tím, jak seděl na třech židlích? Já jsem si to neuměl představit. První náměstek primátora, ředitel kladenský, teplárenský, právě byl i v tom dozorčí radě nebo ve správní radě toho zimního stadionu, jestli se nepletu. A ještě byl v nějaké firmě, to už si nepamatuju. Tak jak to vlastně všechno vypadá, pane primátore, jak se s tím, pane kapelé, se s tím vypořádáme? To je takový kolotoč, takový škatulata, hejbejte se, že já se přiznám, že to úplně nesleduju, protože to je už... No tak vy jste pořád opoziční zastupitel. No dobře, ale to už máte úplně jedno, jestli je tam Franta nebo Pavel, no to úplně vychází na stejné. Ale k panu Černému, to samozřejmě jsem zaregistroval. Tak on byl jednatelem TEPA, šéfem TEPA, rada ho odvolala, pravděpodobně asi proto, že byl velice úspěšný a velice tomu rozuměl. Tam se oddělilo TEPO služby, jo, oni tomu dali Údržba Kladno, se to teď jmenuje, ty natíry, lampy, zábradlí a podobně, tak přišlo tam teda po ně ještě elektrické vedení a světla. Tak to má pod sebou pan Černý. Pan Černý tam v podstatě dává své kamarády se SPD, to je jediné, co vím. Víte, to je prostě firma, která běží, která jako někde prostě má nějaký příjem a podobně. Tak to, že to nebude skvětat, to je jednoznačně, když máte městskou firmu, tak ji máte proto, aby v podstatě město ovládalo nějaký majetek, který má a má to proto, aby ho spravovalo. A když ta firma si vydělá, tak je to úplně bezvadná záležitost. TEPO si vydělává. Ano, na TEPu bylo několik změn, teď to vede, a je to vždycky stranický ředitel, jednatel, teď myslím, je to Filip Jícha, který je v ODS, Lukáš Hanes tam je ve vedení TEPa. To se potom ještě budeme bavit. No, takže to vidíte, že v podstatě to jsou akorát politické funkce, které se mění. A když se budete bavit, tak teď tam, jak jsem někde četl, někde, že Hanes tam popisoval, jak měli IZO, že byl úplně k ničemu a že ho museli zrušit, protože nakupují drahý věci a podobně. No, když máte IZO, musíte nakupovat v nějaký kvalitě. Ono zase, jako když v podstatě rozvádíte teplo do panelových domů a lidem, tak jako, a většinou to vede někde v kolektorech podzemí a podobně, tak jako moc nechcete, aby teda, jako jste tam dával nekvalitní věci, takže ono to IZO mělo svůj smysl. Řekl bych, že nejlepším ředitelem TEPakovým zakladatelem byl inženýr František Samek, který teda byl taky politikem, ale to byl opravdu odborník, tu funkci dělal dlouho. Poté tam byl Antonín Kegr, potom Miroslav Vacek. Miroslav Vacek si myslím, že jaký odváděl velice dobrou práci tady od té koalice Snaha Míru Vacka. To právník, myslím si, že ho chtí jakoby pohanit. Dokonce tam nechali dělat audity ve všech těch městských společnostech. Za jednu společnost vyhodili jen kolem milionu korun a našli úplně nějaké drobnosti. Vlastně nesmysly, které si myslím, že vůbec nebyly adekvátní té vynaložené částce. No a nic jiného to není, než když máte tu firmu, tak tady, a to je vždycky v té politice, že chcete, aby vám někdo za něco zvedl ruku, no a když zvedá ruku, nebo respektive si jenom chodil hlásit, tak mu něco musíte dát, no a tak tady to teda opravdu, jako opravdu něco za něco, je to úplně na 100%. Víte, co mě ještě zajímalo, pane primátore, hned po volbách vyšla na povrch světa a drogová aféra jednoho z těch čelných představitelů nového obsazení radnice. Jak to vlastně se vším dopadlo? Tam byl nějaký kokain, jestli se nepletu. No, tak jak to dopadlo? Bylo tam trestní stíhání, nebo se to zametlo pod koberec, nebo jak to dopadlo? Tak když vás chytnou, já to úplně začnu lejtky, začátku, pak vám řeknu, teda, jak to konkrétně bylo. Když vás chytne někdo s alkoholem za volantem, no tak jste trestně stíhán, když jste na nějakém limitu. Když v podstatě máte nepovolené látky v sobě, tak ještě musíte jít na krev. Teprve až z té krve potom bude buď stíhání, nebo nebude. A Lukáš Hanes, když byl zastaven a v podstatě nalízal, zjistil, že má v sobě nepovolené látky, tak omamné látky, tak zavolal a právník mu to poradil. Takže on samozřejmě nedal žádné biologické vzorky, říkal, že byl zmatený a nevím co podobně. Pak šel dát někdy zpětně nějaký v podstatě, aby jako něco prokázal. No a takže šel do nějakého správního řízení, dostal nějakou pokutu, měl sebraný řidičák nebo nemohl řídit auto nějakou dobu, ten už mu dávno vrátili. A dneska v podstatě on má image jako v podstatě
toho, kdo jako jezdí s omamnými látkami za volantem nebo řídí auto. Řekl bych, že se snaží jakože často odvané a že bude politiku dělat dál. Já si myslím, že tady ta kauza byla tak velká, že se mu to bude vždycky promítat. A ono to není o tom, že jste se z toho dostal. Tohle je o tom, že jste v podstatě prošel nějakým správním řízením, dostal jste za to nějaký trest, ten trest jste dostal, tak samozřejmě nejste nevinný, byste ten trest nedostal. Myslím si, že kdyby Lukáš Hanes tou dobou odevzdal biologické vzorky, takže by procházel trestně právním stíháním, tak by v podstatě prošel jenom správním řízením, zaplatil nějakou pokutu, tam mohla být řádově, já nevím, třeba 10 000, 20, 30, něco podobného bych tak odhadl. A s tím, že měl sebraný řidičský průkaz. To je automaticky, jako když nedáte krev na alkohol, tak vám automaticky seberou taky. No, ale když nedáte, tak je to považováno v podstatě v té nejhorší sazbě jste u alkoholu. Ano. U drog to tak to není. Proč? No, to nevím, já jsem tady ty zákony dohromady nedával, jenom vím, že to tak je. A když chytli pana Hanese, no tak samozřejmě si myslím, že by to tak mělo být taky, protože já si v konci myslím, že ten alkohol s těma omamnýma látkama je úplně na stejné úrovni, neli horší, ale no, to neumím úplně posoudit. Teď se zeptám na další takovou záležitost, která by mě zajímala. A vy si to úplně kapale úplně teda žasnu, co si všechno pamatujete. Cože? Vy teda máte přehled obrovský přes klobnu. Ale ty jsme se o tom bavili. No jo, ale já jsem tady jednou za strašnou dobu a vy si to pamatujete úplně všechno. Já už takový jsem. Tak se ptejte, ty otázky začínají být zajímavý. Hodně pamatuju. Tak ještě by mě zajímala jedna věc. Tam, když se sestavovala po volbách ta volební koalice, tak to tam bylo takové, no, vy jste byli vítězové voleb s ohromným 35% náskokem. A bylo mimo jiné, já teda, když už takhle říkáš, že vždycky jako přihře polivčičko, tak jsem jenom zjistil, že nad 50 tisíc obyvatel města, Skladno má asi 68 tisíc, tak my jsme měli nejlepší volební výsledek na území České republiky. Jinak tak všude to bylo, jinak všude to bylo třeba 24, 22, jako Brno a podobně. Tak my jsme měli 35 a za námi byla ODSka někdy z 20% a potom ten zbytek, kde v podstatě 15, 10 a ano, tady mělo 10%, což bylo strašný. Sociální demokracie nepřelezla 5%, když nepřejdete přes 5%, nemáte jasný mandát. Okamurovci ty přišli asi o 70 hlasů, takže ty měli 5-0 něco, ano, to znamená ano, dva mandáty. Takže ta koalice se skládala poměrně neobvykle, abych tak řekl, aby byl diplomatický, protože obdobně se to stalo v dalších některých větších městech, například ve vzpomínaném Brně, myslím, kdy se všichni spojili proti vítězi voleb, a vítěz voleb v podstatě byl vyšachován. Vám se to stalo taky. Já jsem čekal, abych se přiznal, a dokonce jsem to tady říkal v tom pořadu, co jsme spolu měli po volbách, že jsem této koalici nedával víc jak rok. Že se mezi sebou servou jako psi okost hozenou do kostela. A ono to trvá. Jak to tam vypadá v té koalici? Taková podivná koalice, ona pořád ještě drží. Ještě se to nerozpadlo. Já jsem nikde se nedočetl, že by tam byly nějaké snahy o odvolání rady a vedení města, nic takového. Klídek, pan Jiránek si vystupuje v televizi, v klídku. No, jak to tam použiju vypadá? Použiju vaši retoriku, myslím si, že kost je v kostele v současné době. Jsou tam samozřejmě neschody. Když takhle postavíte koalici a máte obrovské neschody, obrovská nevědomost, tak je drží pohromadě jedno jediné. Já když budu hlasovat proti koalici nebo budu chtít opustit, tak ztratím ten svůj teplej pelíšek a nebudu ho mít. Takže ryba si rybník sama nevypustí. Nicméně, když se tomu dávala rok, já tedy nevyvím žádnou aktivitu, abych tady tu koalici rozložil, protože si držíme nějaký kredit, odstup a myslím, že to ani nemáme zapotřebí. Nicméně, teď bych řekl, že nastává doba, kdy ta koalice opravdu bude mít velké problémy. Velké problémy. A já nevím, jestli tady třeba spolu budeme mluvit za půl roku nebo něco, ta situace už může být úplně jiná, ta se může strašně rychle změnit. Teď jsem se dozvěděl, že například už třeba mezi těma kladeňákama, takže jsou nevraživosti, osobní neschody a podobně. Je to tak, že kost v kostele, psi servou, ale... Kost zatím odolává. No, kost odolává, tak oni v podstatě, jako bych řekl, že zatím jako chtějí ty teplý pelíšky a ten pelíšek je vždycky jako víc než ta kostička. Ale ono jde o tu kostičku vlastně, protože vy, když kandidujete, tak nabízíte, co těm lidem dáte, co pro to město uděláte. A oni řeknou, kdo chce, zvolí toho, koho chtějí.
A tady ten nový nešvar, když to tak řeknu, jsem neschopný politik, ale zvednu dobře rukou, tak v podstatě tady třeba máte, že SPD jsou oba dva v radě. Rozumíte? Ty mají dva mandáty, oba dva jsou v radě. Tak to jsou jazyčkem nikdy, ale to by nikdy nemohlo být. My máme 13 mandátů a nemáme nikoho v radě. A tam jsou dva. Jeden je pan Černý, druhý je pan Štraub. Já jsem pana Štrauba neviděl ještě se ani jednou promluvit. Já ho jenom vidím, on nehlasuje, on se hlásí. Já si myslím, že se dívá na pana Černýho, podle něj zvedá ruku. A je dokonce v radě. A tam teda musím jako říct, že tam není možné, aby byl radní, k ničemu se nevyjadřoval a podobně. Tak on tam akorát dochází. A tak s tím personální změny jsou v podstatě dělaný tak, aby jsme uspokojovali a jim svý potřeby, kamarády, vyhovili jsme, dostali jsme nějakou rovnováhu a podobně. Je to nefunkční, se odráží o tom městě. Vy jste na začátku dnešního hovoru jste řekl, že kraňáci jsou nespokojení, vy jste dokonce použili výraz, že nadávají a podobně. Já to tady slyším taky, na to neříkám, dokonce moje manželka se mnou nechce ani chodit na procházku do lesa, protože jsme se psem, tak z vedlejšího průseku tam na mě lidi volají, abych se vrátil a podobně. Takže řekla, že chodím sám teda s tím psem. Je to ta nespokojenost v tom Kladně opravdu je, ale já, když to budu říkat, tak jsem vlastně ten, kdo by chtěl tu nespokojenost a podobně. Jak vám mohu říct, že by přišlo k tomu, že tady ta koalice by se rozpadala, tak my jsme o tom s kolegy hovořili a je hrozně těžký si někoho vybrat za partnera, protože ta skladba těch lidí je taková, že horší nikdy nebyla. Nicméně asi bychom si s tím nějak museli poradit. Teď to není na pořadu dne, ale tak, jak vidím, co se děje a kam to směřuje, tak si myslím, že dříve nebo později si o něčem takovým určitě bavit budeme. Ale pozor, neznamená to, že my řekneme, že jdeme, protože bude končit nějaký volební období. Na to nebudu iniciovat a nevím ani, jestli bychom na to přistoupili. Já občas nějaký hovor někdo se mnou, tak to vede, ale to, když vidíte ty argumentace a vidíte ty důvody, tak je to vždycky osobní důvod. Ještě nikdy za mnou nepřišel někdo a říká, hele, tohle to pro město se dělá systémově. Špatně, dělá se to špatně pro moji osobu a já bych chtěl to změnit. Tak to je pro nás něco, na co my nemůžeme přistoupit. To tam nejdete proto, aby vaše osoba se měla dobře. Tak samozřejmě vykonáváte nějakou funkci, jak s tím je něco spojeno. Ale vy to musíte dělat proto, aby město zkvétalo. Vy to musíte dělat proto, pro co vlastně jste kandidoval. A tady je to tak, že kandiduju proto, aby jsem těm lidem řekl, co budu dělat. Ale pak, když mám sebe menší možnost, tak udělám někde nějakou kulišárnu, abych už měl tu funkci a vlastně za 4 roky zase něco nalžu. No a nejhorší je, nejtěžší je pro politika, ne se tam dostat tu poprvé. Těžší je, a to mám za sebou několikrát, když se dostane se do té funkce, tak ji obhájit a udržet. To je velice těžký. To je těžký. A to nám se s mými kolegami povedlo, bejt se tady spojili v podstatě, řeknu, nějaký průkopnický v podstatě metody, kde jako nějaká skupina vtrhla na hrad a tam ho ukořistili a prostě zabarikádovali dveře a rozebírali si tam tu kořist a tak. No a nás nechali na náměstí a my jsme to věděli dopředu. Já jsem před těma volbama věděl, co se hraje, věděl jsem, jak si věci mají. Potřebovali bychom, aby SPD nepřelezlo teda těch 5%. Říkám, nepřelezlo, nepřešlo přes 5%. Nebo nemělo víc než 5%. Oni měli těsně, to jsou vlastně 3 kandidátní listiny, se jim tam hodili. Jinak si myslím, že bychom to stavili my. No ale tak toto je to životní zkušenost a v podstatě my s tím nějak pracujeme. Řekl bych, že nikdo z nás ani není smutný. Mě docela dobře, já chodím do posilovny, mám dole nějaký kila, takže se věnuju se synovi a je to něco, co jsem předtím nedělal. Rybám se věnuju taky, teď se v podstatě za zahájení dravců, jak jsem byl několikrát, tím se nedaří teda, takže pojďme k jiné otázce, tam se mi to vylepší. Ale dostanu se k věcem, které jsem předtím nedělal. Tak zeptám se v této souvislosti ještě jinak. Ono se totiž říká, že někdy je lepší nechat, aspoň to říkala moje babička, tady, když byl nějaký problém, který jsem řešil jako malý kluk, tak on říká, jen to nech, ono se to vystříbří. A vy jste teď řekl něco podobného. Vy nebudete a neusilujete o tu změnu v tom vedení města v průběhu tohoto volebního období, protože byste museli hasit požáry, které se tam teďka vznikly a napravovat ty chyby. Vy si klidně můžete počkat ty 2 roky ještě do komunálních voleb. To má ale 2 roviny, ano. Pro nás je možná výhodné čekat. Ale rozhodně, politicky ano. Ano, ale i teď druhá věc a to je město. To je třeba příklad to divadlo, o kterém jsme se bavili. Ano. My ho dokážeme zachránit, vrátit zpátky. To jde teď. Za 2 roky nevím, jestli to bude. Bude to určitě těžší. Takže ono to v podstatě, kdyby ta možnost byla, tak si myslím, že by taková ta politická předvídavost, teď vydržíme, budeme mít víc, tak si myslím, že na to bychom asi nešli, že bychom šli asi na to, že
že potřeba co nejrychleji jako napravit věci, které z našeho pohledu se děly ve městě špatně a lidé to taky tak cítí. A ty. No ale ty jsi řekl, že se nevyvíjíte žádnou činnost. Nevím, ale to neznamená, že tohle neříkám, nevím. Já za nikým nechodím. Víte, kdyby to bylo tak, že já za nikým přijdu, řeknu, hele, pojďte se podívat, tak první, co je tu koalici nevídaným způsobem stmelím, nic jiného neřeší než tohle. No. Já o to ani nestojím. To, já nedělám žádnou iniciativu, nicméně pokud tu iniciativu udělá někdo jiný a nebude mluvit o tom, že jemu je špatně jako osobě, ale bude to směrem k městu, jak jsme ochotní se s ním bavit, ale jenom tady za těch podmínek. A nečekali bychom, že ten stav je pro nás takový, že potom budeme mít ještě víc, tak to je, nás zajímá to město. Proto by bylo asi nejideálnější, proto jsem se taky ptal, jak to vypadá v té koalici, kdyby se ta koalice se tam rozhádala, ale natolik, že by opravdu nějaký subjekt už řekl, tak teda ne, a padla, protože oni tam mají křehkou většinu, pokud já se... No bez nás to nejde, jakmile se tohle stane, tak to v podstatě bez nás bez nejde. Bez vás to nejde. Když řeknu 33 zastupitelů a my z toho máme 13 mandátů, no. To je v podstatě víc než 1/3. Tak v tom případě, kdyby to takhle spadlo a obrátili by se na vás, teďka nevím, kterýkoliv těch subjekt výjima si myslím... Tak je který... povinnost okamžitě začít jednat a napravit všechny křivdy, které jsou. Co kdyby vám přišla teďka třeba ODSka? Já jsem, SPD. Ale to je, pane Kaple, víte, jak to chodí. To chodí tak, že když někdo za vámi přijde a vím, on to schodí, nepřišla, jo, počkejte, Jiránek. Ale to bude úplně jinak. No Jiránek ne, ten by byl špatný, no. Dobře, přecházelo to, co má, ale tak si myslím, že by přišli úplně všichni. Tady v ten moment v podstatě zahazujete jakékoliv osobní animozity prostě a všechno chcete a uděláte co pro to. Já si myslím, že dokonce si dovedu představit, že ti, kteří kritizují, třeba jsme se bavili o Lukáši Hanesovi, tak tam se typnu, že by to spadlo, že on bude jeden z prvních, který přijde vyjednávat a podobně. Nevím, jestli my bychom s ním chtěli vyjednávat, ale ono to tak opravdu chodí. Já už jsem to viděl mockrát, já jsem viděl strašné změny, tak už v té politice jsem dlouho, mám za sebou opravdu hodně nějaký stíhání, nepravomocný odsouzení a nevím, co všechno. No. Takže jsem viděl jsem v podstatě, jak ty lidé reagují a vidíte kamarády, pak vidíte, že nikdo si s vámi nebaví a když zpátky v podstatě se někam dostanete, tak jsou zase někde jinde. A těch opravdových přátel vám zbyde strašně málo. Tak tady v té branži si myslím, že v momentě, kdyby bylo zjištěno, že přicházím o ten pelíšek a mám nějakou možnost, tak si myslím, že potom by to úplně celé spadlo. Začalo by se jednat znovu. Ale jenom musím říct, že pokud by někdo přišel a myslel by to pro město a bylo by to tak, tak bychom to v podstatě, nikdy bychom to neudělali, takže na základě toho jeho schození, že bychom se domlouvali s někým jiným za zády, to bychom asi neudělali. O tom jsme se bavili, není to na pořadu dne. Ale teď tady retoricky ani nepojďme schazovat koalici, ona se asi schodí sama. Když se schodí sama, tak já si myslím, že jsme na to natolik zkušení, že víme, co máme dělat. Ale teď to v podstatě jako určitě, když řeknu, kdybych úplně byl tady nějaký, jsem řekl, že nejrychlejší termín nějaký, tak vám můžu říct, že přes prázdniny se 100% nic nestane a tak myslím si, že do Vánoce nic nestane a podobně. Takže to, teď to opravdu není na pořadu. To je ta výhoda těch zastupitelů, protože přes prázdniny se nedělá, ale peníze jdou. Takže to, no tak já... Tady musím říct, že v Kladně teď se nehráme na prázdniny, na neprázdniny. Teď se peníze berou, nic se nedělá celou dobu. Celou dobu. Pane primátore, my jsme se taky bavili o tom, že vy jste měli určitou vizi na pěší zónu. A bavili jsme se tady o té vaší vizi, to bylo ještě před volbami, jestli si pamatujete. A mně se ten váš návrh líbil. Potom jsme se bavili po volbách a vy jste říkal, že to asi padne. Jak to dopadlo? Já se asi přiznám, že já už jsem dlouho na té pěší zóně nebyl, protože když je zima, tak mě se nechce kocourat. A teďka, což je teplejš, tak mám tolik práce, že jsem se tam nedostal, ale můžu vám slíbit, že se tam určitě se ženou vypravíme. Jak to s tou pěší zónou dopadlo? Jak to s ní vypadá? Oni se tam nastěhovali nepřizpůsobiví. Ty tam byly. Ty no nepřizpůsobiví jsme tam odsud vyhnali, v podstatě, když to řeknu, protože to si myslím, že tento výraz mohou použít. Tam bylo bývalé kino Oko, v tom bývalém kině Oko v podstatě byla ubytovna. Aha. Ubytovna mají obchod v podstatě s chudobou. My jsme tenkrát Oko koupili, ubytovnu jsme zrušili, nepřizpůsobiví z pěší zóny odešli, nicméně. Stahovali se tam pořád. Ale to se stavují vždycky, to prostě ty obchodní domy, tak obchodní domy centrální měst, tak to tak je, to tak je, s tím, myslím, že s tím asi nic neuděláme.
Nicméně my chtěli předělat celou pěší zónu, chtěli jsme do poštovní náměstí a samozřejmě v návaznosti na autobusové nádraží. Tak. Protože to autobusové nádraží drží tu pěší zónu při životě. Ráno lidé, co přijíždějí v podstatě do měst, tak, nebo do města pracovat, tak vystoupí v nejbližším pracovišti, ale odpoledne projdou přes pěší zónu, nakoupí se do autobusové nádraží. Vedle nový obchodní dům Centrál, který tam funguje ten 4 roky nebo co takové, tak ten samozřejmě dělá spádovou oblast taky na autobusové nádraží. No a my jsme samozřejmě přišli na to, že potřeba udělat někde nějaké parkoviště a že potřeba, aby to město se rozrůstalo, protože autobusové nádraží není jenom autobusové nádraží, jak si myslí v podstatě současní radní a podobně. Ono je to území, kde je nějaký Lidl, je autobusové nádraží, ale musíte tam nechat v podstatě z poštovního náměstí někde naznačenou tu pěší zónu, která jednou půjde do té průmyslové zóny, jo, kde je Koněv. A naše děti, možná naše vnoučata v podstatě zažijou to, že tam bude nějaký rozvoj toho města. A vy dnes, když to uděláte tak, že ten rozvoj zastavíte, tak už to nikdy nebude možné. A tady je potřeba mít velkou vizi. A my jsme to dělali tady s tou velkou vizí. A to autobusové nádraží bylo drahé, skoro 200 milionů korun. Ale bylo to proto, že my jsme chtěli, aby bylo parkování pod zemí, ale z toho důvodu, protože nahoře můžou vylézt další budovy, můžou tam vylézt další komerční budovy, byty a podobně. No a dneska podle stavenu máte nějaký koeficient na parkování. No a pokud půjdete jenom na povrchu, jak nesmí ten koeficient a nevyroste tam nikdy nic, a to je samozřejmě zase nějaká ekonomická návratnost. Takže já si myslím, že na jeden byt musí být 1,7 parkovacího místa. No, říkáte je dobře, no ten koeficient vkladně je 1,7, si myslím, že jste to odhad dobře. On se hejbe. Já vím, ale já jsem to dělal 16. No, takže když je to 1,7, no, tak to musíte dostat pod zem. A my na to měli dotační titul, který jsme měli dostat někde v Hornově nebo ve výši 100 milionů korun. No a 2 dny předtím, než bylo vydáno územní rozhodnutí, bylo zprojektováno po architektonické soutěži, tak se tam uměle přihlásili v podstatě známí pana Jiránka, dali námitku a to územní rozhodnutí nikdy nebylo vydáno. Oni to zrušili, tím pádem nedostali těch 100 milionů korun a dneska v podstatě říkali, že umějí autobusové nádraží udělat za daleko nižší cásku, říkají, já nevím, 50-70 milionů. Oni ho chtějí úplně přesunout. Ne, oni ho chtějí nechat tam, ale jenom chtějí upravit současný stav, který vůbec, ale vůbec nic neřeší. To jsou vyhozené peníze. A musíte v návaznosti na pěší zónu. Jinak ta pěší zóna prošla architektonickou soutěží, byla zprojektovaná, je tam třeba, a to málo kdo ví, tak pod pěší zónou nějaká kanalizace, vodovodní řady a podobně, ty jsou v dezolátním stavu. Oni vedou až úplně pod Lidl dolů na to autobusové nádraží. No a samozřejmě, že dělá takovou investici, jak nemůžete inženýrský sítě vynechat, musíte je předělat. Jasný, tak to byla taky věc, která se samozřejmě hrozně zdražovala. Nicméně to by neplatilo, no není vidět, je nutné udělat, a to by platilo, by bylo VKM, vodárny, by neplatilo město. A bylo potřeba s tím tady tu investici sdružit. No, tak to je dneska celý v podstatě pryč, takže se bavíme, tak pan Hanes, který dělá rozvoj města v podstatě. Myslím si, že se s rozvojem města nikdy předtím nesetkal. Já bych si na rozvoj města dneska mimo jiné netroufl sám. Na to potřebuji mít vedle sebe architekty a bezvadný tým. Pak teprve se v tom dokážu zorientovat a myslím si, že vím, kudy jako se vydat. Ale dneska je to tak těžký, že opravdu bez architektů a bez té odbornosti, tak už to neposunete. To bude úplně, ale úplně někde jinde. Když jsi se zeptal, tak autobusové nádraží se možná předělá, pěší zóna se dělat nebude, všechno je drahý, na nic nejsou peníze. A my jsme dělali všechno špatně, my to dělají dobře a zalevno. Takhle v podstatě to. Nejsou peníze, oni šetří, tak neinvestují. Pane primátore, za 2 roky, co je tato koalice u moci, co udělali, konkrétně bych prosil, co udělali pro město, pro lidi? Tak investice, dělá se silnice, ale my jsme se přesvědčili, že to je převzali krajská záležitosti silnice. No některé, ale pro nás tam převzali si 2 nebo 3 nějaké věci, lehce předělali, ale to jsou taky drobnosti, to si myslím, že ani nestojí za řeč. Zdal jste mi těžkou otázku, tak dokázali zničit divadlo, hokej hraje z extraligy první ligu, snížili peníze do sportu, investice jsou téměř zastaveny, neustále se šetří. No, když to celý shrnu, tak v podstatě musím říct, že téměř nic. Téměř nic. My jsme se tady taky bavili o tom, že jste uvažovali nějakým způsobem investovat peníze do fotbalového stadionu. Jak to tam vypadá s tím? Já jsem jel okolo nedávno a tam se nic neděje. Fotbalový stadion byl... To je furt stejný, jak to bylo. Tak ono nic tam... se neděje.
Tam je potřeba zaplatit ten fotbalový stadion, protože je v podstatě v soukromých rukou, tam byla domluvená nějaká částka, teď ten dotyčný, co to chtěl, jako bylo to domluveno, že si to, tu částku odprodá, tak chce víc peněz, teď se to tam v podstatě nějakým způsobem dává dohromady a nehnul se to v podstatě z místa. Takže fotbal dostává peníze na činnost, ale ty peníze samozřejmě nestačí, je tam potřeba nainvestovat, tam například máte naproti fotbalovému stadionu je umělá tráva, to je v dezolátním stavu, to už je k nepoužití, tam je opravdu potřeba, vyšlo hodně peněz, no ale bylo by dobře, kdyby ten fotbalový stadion a to sportoviště bylo v majetku města, to dodnes v majetku města není. Víte, Kladno bylo dříve vyhlášeno sportovním městem. Vy jste hrál hokej, vy jste hrál hokej na nejvyšší úrovni, mám dojem, že jste hrál dokonce i v nároďáku. Ne. Jaký juniorský jsem proběhl, ale v Ačku to ne, na to jsem nikdy neměl. Zahrál jsem si nejvyšší soutěž. No, hrál jste ligu, no. No, to jsem hrál, ale jako do reprezentace ne, to ne. To byl můj otec, Ten má za sebou olympiádu, mistrovství světa, byla velká osobnost hokejová. Tak tady fotbal, vzpomeňte na Františka Kloze, že jo? Byli tady vynikající stolní tenisti, byli tady vynikající basketbalisti, SNP Kladno. Já teďka, když se podívám, já teda nemám čas moc sledovat sportovní zpravodajství, protože mám toho, ty politiky plnou hlavu, taky jsme politické rádio, tak já v těch nejvyšších soutěžích Kladno nějak nevidím. Kladno má výbornou atletiku, hokej spadl. Atletiku, taky no, tady jsou atletika dobře. Republiky v deseti boji se tady dělá. Pravidelně. Máme slušný florbal, no, hokejbal, to je takový neznámý sport, ale tady se hraje na nejvyšší úrovni. Počkejte, hokejbal to je, to běhají s tím míčkem, nebo to, ne, to je ten inline. Pane Kapale, když se tak, ano, to je to, co je. Se běhá, když to řeknu po vašem, tak se běhá. Inline se jezdí na kolečkách a tady se běhá. No. Je to v podstatě hokej, kde místo bruslí máte na nohou normální sportovní obuv. Ano, je to tak. Jinak nejvyšší soutěže, tak volejbal, že? To je prostě sport, který tady udělal obrovský boom, několikrát se vyhrálo mistrovství republiky. Dokonce teď na poslední se tři roky naspátek, tak se dvakrát bojovalo o mistra republiky, vždycky se skončilo, takže se někoho prohrálo to finále. No a ten volejbal samozřejmě má jaké problémy s penězi, protože když to uberete někde, tak to uberete na té sportovní stránce. Tak pokud chcete dát sport, aby byl někde na výši, tak je to dnes je to o penězích. Opravdu je to samozřejmě. O penězích. A to město peň dává do, to teda musím říct, město Kladno dává opravdu hodně peněz do sportu. Ale když těch hodně peněz trochu uberete, tak je to strašně moc znát. Tak je možná tak znát, že to už pak jako nevím, jestli vůbec má smysl dávat. Víte, ono, když se podíváte na sport, tak pojďme vzít z druhé strany. Když sportujete, tak je potřeba kde sportovat a za co sportovat. Město, to byla taková naše v podstatě vize udělat, aby bylo kde sportovat, ano, proto jsme založili sportovní areály a chtěl jsem, aby jsme měli co nejvíc sportovišť v majetku, protože to se potom dobře dávají peníze. A přesto, že zajistíte, kde sportovat, tak ještě musíte pomoci těm oddílům s tím za co. A dneska je to tak, že dokonce my třeba máme tenisové kurty, takže my máme kde. A teď je nápad na sportovních areálech, to je tak v podstatě jaký firma, která patří městu, 100% vlastněna, s sportovní areály města Kladna, tak oni to tenisový oddíl chtějí nikomu pronajmout, že jim za to bude platit. No tak jako když už jako nepomáhám zatím za co, ale ještě mám to, kde a to, kde budu pronajímat, no tak dělám z toho nějakou komerci a vlastně plavu úplně proti proudu. Přitom, oni tam potom no, a když si vezmete zakládací listinu sportovních areálů města Kladna, tak hned v záhlaví v podstatě si dočtete, že je založena ne za účelem zisku, ale pro rozvoj sportovišť a podobně. A to dneska vůbec neplatí. A já si myslím, že tu zakládací listinu z nich ještě možná skoro nikdo nepřečet. Já si ještě vzpomněl, teďka já se omlouvám, že se vracím k divadlu, ale já jsem si teď vzpomněl, že hlavní argument těch nových vládců Kladna proti panu Janu Kravkovi bylo, že dával, že tam že byl drahý, že tam dával moc peněz. A on přitom do ty peníze dával do dvou divadel, že jo? Dával do Lampionu a do normálního divadla. Divadlo, peníze divadlu schválilo zastupitelstvo města Kladna. Pokud chcete dělat divadlo a chcete být kvalitní, musíte na peníze Loutkovému divadlu a samozřejmě Činohře, tak musíte dát těch 65 milionů korun. Pak se dá hrát divadlo. To tak je. Panu Kravkovi vyčítali, že nedal do rady prémie uměleckému šéfovi Jaroslavu Slanskému, který si je naprosto zasloužil.
a že měl služební auto a podobně. Víte, tu už hledáte prostě ty věci, které byste ani hledat neměl, protože ti kluci v podstatě, ta parta před námi nedokázala to divadlo zrekonstruovat. My jsme ho dodělali, bylo prázdné divadlo postavený a tady ti kluci, když to řeknu, Jarda Slánský, Honza Kravka, ta celá bezvadná parta herců, která tam v podstatě sedla nějakým způsobem dohromady, tak oni dostali za úkol udělat skvělý divadlo zevnitř. Za to byli placeni. A oni to udělali na 300%, oni to udělali úplně skvěle. A my hledáme, co jim budeme vyčítat. To, že říkáme, že to bylo hodně drahý, fajn, ale tak proč jsem se neozval zastupitelstvu? Zastupitelstvo ty peníze schválilo. A všechny položky jsou naprosto daný. To znamená, že jestli Jan Kravka někde použil peníze, tak je měl schváleno v tém dané řádce na zastupitelstvu a mohli tím způsobem užívat. A on nikdy nic jiného neudělal. On odvedl bezvadný kus práce. Myslím si, že já udělám všechno pro to, aby se vrátili s Jardou Slánským. Chtěl bych hrozně, aby se divadlo vrátilo na zpátek. Nicméně, že bylo to emotivní zastupitelstvo, které trvalo asi 4 hodiny. Byla tam veřejnost, tam to jsem ještě nikdy neviděl, víc lidí na zastupitelstvu. Tak tam chviličku mluvila paní Žantovská, ta nová ředitelka, teda to musím říct, ten projev byl takový, že jsem nevydržel, vstal jsem k mikrofonu a řekl jsem, že poté, co řekla paní Žantovská, tak, že my jsme vyhráli volby, byť teda to město nevedeme, ale pokud bychom ho my vedli, takže první, co uděláme, že odvoláme paní Žantovskou, tak jenom chci říct, že tento slib platí a pokud bychom se tam vraceli, tak to bude jeden z prvních kroků, který uděláme. Já jsem se chtěl, pane primátore, ale zeptat i na jinou věc. Kolik teď dávají současní ti vládci města, ta koalice, peněz do dvou těch divadel dohromady, tedy to jak do Lampionu, tak do normálně do hlavního úmluvy. No víte, ono je to tak, že... 60 milionů bylo hodně, oni dávají míň. No, oni snižují peníze, ale teď se musíme na to dívat trochu jinak, protože COVID, který tady v podstatě... nemusíte nic dělat, neutrácíte peníze, vlastně šetříme, nemusíme se prezentovat prací. Tak teď je takové neseriózní, aby jsme si tady říkali ty částky, samozřejmě, že snižují divadlu, teď jim berou jako další peníze, protože samozřejmě teď byla nějaká krize. Mě to nevadí, já to dělám taky. Já to nemám rád, ale občas... A víte, že já taky ne, ale dělám to, je úplně v pohodě. Já to dělám opravdu jenom výjimečně. Mě by zajímalo, takže abychom byli trochu objektivnější, mě by zajímalo, jestli si pamatujete, ten rozpočet v roku 2019, tedy v době před koronavirem. Byl velice podobný, jako jsme ho měli my. Byl velice podobný tak. Do divadla, protože to nešlo udělat jinak. Nicméně, on se daleko snížil. On se snížil a teď se ještě byly nějaké úpravy, kde se divadlo ještě odebírá asi 8 milionů nebo něco podobného. Jako to divadlo má samozřejmě málo peněz. Víte, ono je to tak, že... A teď se pojďme vrátit zpátky. Ta parta, která tam je, tak oni mají plat... že se domnívám, že kdyby šli pracovat někam rukama, tak jsou na stejno. A oni vytváří v podstatě nějakou uměleckou činnost. To je velice těžký. To samozřejmě to musíte položit celý život, to není, že jdete do práce a ráno odejdete. Tím musíte žít. Tady je potřeba, když v podstatě mají prostředky a nemusí řešit své ekonomické situace, a pro ně, a teď to řeknu, když oni budou mít 35 tisíc korun měsíčně, si odnese domů a bude mít na účtě, oni budou úplně nadšený a budou ještě k tomu skromný. Dneska je to o tom, že všichni, kdo jdou do zaměstnání, tak chtějí peníze, žádné výběrové řízení, tak se ptají, kolik za to budou brát. A tady oni prostě vemou tu práci, protože jim milují, oni v podstatě mají tvůrčí nějakou činnost. A já teda musím, že si jich strašně vážím herců. Oni nemají rádi politiky. Já jsem možná jeden z mála, kdo se s nimi nějakým způsobem po té době jako jak zkamarádil nebo něco podobného. Ale já mám k ním velký obdiv a myslím si, že jsme tam vytvořili nějaké prostředí, nějaké podmínky. A to divadlo opravdu teda... Víte, my jsme něco udělali, co jsme si mysleli, že bude dobře. A to dneska říkám, že jsme prostě od pasu trefili do černého. Ono to bylo skvělý a tady ty chlapci nám nejenže ty pistole sebrali, ale oni roztrhali i ty terče a dělají to úplně po svém a říkají, že šetří a podobně. Já jsem dokonce znám, jestli to byl ten ekonomický, co tam inženýr Schubert, tak říkal, že paní Žantovská jim spadla z nebe, že to je úplně skvělá volba. Jo. Tak já se na to dívám, jak se dívám, tak to je možná jedna z nejhorší volba, jaká mohla být. A když to řekne někdo, kdo sedí v radě vlastně, a v tom divadle předtím jsem byl asi dvakrát nebo třikrát podívat, protože já jsem dával tenkrát lístky. Byl. Jo, on dokonce byl jednou se mnou. A protože my jsme řešili někde nějakou věc s nějakým pozemkem a on že nemá večer, co já jsem říkal, pojďte do divadla, on seděl vedle nás. Tak ten člověk mluví úplně jinak, tak to prostě vidíte, že oni o tom vůbec, ale vůbec nic nevědí.
Zeptám se jinak. Neřešil, já nevím, kdy bylo poslední zastupitelstvo, tak zase tak do detailně seznámený s tím životem politickým Kladna nejsem, ale neřešilo se tam taky o to, že divadla města žádali ministryni Schillerovou a vládu o dotace na uměleckou činnost. Andrej Babiš, jeho vláda schválila teď nedávno dotaci na uměleckou činnost 1 000 000 000 Kč. Nemáte ponětí, zdali město Kladno pro své divadla, pro kulturu na Kladně, tu žádost na ministerstvo financí poslalo? Ptáte se mi na vystru, nevím. Já ji nevím. Neřešilo se to na zastupitelstvu? Ne. Neřešilo se na zastupitelstvu. Protože já mám... Divil bych se, já bych se divil. Já bych se divil, kdyby se v tom asi kroky neudělali, protože tam, kde se dávají peníze, jak je většinou každý aktivní. Já jsem tady to samozřejmě zaregistroval, ale jak je na tom divadlo, jestli dostává peníze nebo nestává, opravdu nevím. Tak ono to je zatím schválené, ještě to nebylo vyplacené. No tak to se bavíme hodně předčasně, ano. Nemí se spíš jednalo o to, jestli nevíte, Nevím. Divil bych, kdyby město nežádalo, ale na tohle musím odpovědět, že nevím. Další taková záležitost, která by mě zajímala, co se týče života Kladeňáků, tak je, jak se město teď zajímá o parkování ve městě, to znamená doprava v klidu. A jak jste to měli plánované vy, protože jste se taky s tím zabývali. Když jedete pokladně, tak to je přeplněný, jako každé větší město přeplněný parkujícími auty. A nejvíc mě teda osobně vadí, že si tam lidi, konkrétně u Kauflandu třeba, udělali z parkoviště Kauflandu, si udělali parkoviště pro bytovky. To tam stojí auta, co nejblíže, aby ty děli z oken. A já to vidím v zimě, když napadne sníh, tak ty tam jsou zasněžený, se s nima nejezdí, tam parkujou. Dělá se něco pro tu dopravu v klidu? Teď v současné době něco? Dokonce jsme se tady bavili o tom, že něco chystali přesunout k vlakovému nádraží. Tam teď, jak je tam ten park, docela krásný, upadlo od toho, nebo se v tom furt pracuje? Ach, to je úplně mlná nějaká představa přesouvat autobusové nádraží k vlakovému nádraží. No. Nevím, jak v americké ulici to je dopravně vůbec vyřešit. Vy zmíníte někde nějaký dopravní úzel, který je naprosto přirozeně a léta samozřejmě někde pod pěší zónou. Zabil byste s tím prostě rozvoj pěší zóny a centrum města, protože autobusové nádraží, byť se to nezdá, tak tam se sehrává veliký prvek té lidnatosti. A vlakové nádraží, když si vezmeme vlak, tak pan Kapal, kudy jede Kladnem? On vlastně jede jednou... Bokem. To bylo jenom kvůli tomu, že se tam v podstatě vozili nějaké ingoty, železo, materiál do Poldovky. Takže ono, kdyby ten vlak projížděl celým městem, což by bylo úplně úžasný, tak by to bylo fajn, ale my vyjedeme, my máme nádraží, pak máme někde Ostrovec, Kladno centrum a Ostrovec, máme 3 stanice a potom někde vyjíždí to do Poldovky a my to máme někde u Švermova. Nicméně ta trať se má elektrifikovat. To je teda další věc, to se České dráhy hrozně moc stojí, zatím se to nepohlo. Tam je teda udělaný veliký projekt, je docela zajímavé, protože když elektrifikujete, tak někde v podstatě v nějakých vyspělejších zemích máte, že máte takové malé v podstatě jakové doprovodné mantinely kvůli hluku. Tady je to o tom, že to dáte do koridoru, že to dáte do skla, takže vlastně vy to město tak trochu rozpůlíte, takže tam jsou někde nějaký mimoúrovní přejezdy, podjezdy a podobně. To bude veliký zásah, některé ulice se budou úplně zásadně měnit. No nicméně zatím tady ta investice není. Takže o přesunu autobusového nádraží k vlakovému se nikdy nestane. Ty pozemky už ani nejsou města, je dobře, že nejsou města, protože jako třeba by ta americká ulice se rozvíjela obchodně, nikoliv, aby my jsme přesouvali autobusové nádraží. Takže to se ten v podstatě ten rozvoj se nikdy nestane. To se nikdy nestane. A jestli se to na ten Kaufland, tak to parkoviště Kauflandu nepatří městu, to patří obchodnímu domu Kaufland. A on, jak si tam nastaví ty pravidla a podmínky, tak to má. Ale těm lidem se nemůžete divit, protože když se dřív stavilo sídliště se postavilo, máte tam nějaké travnaté plochy. Jedině, kdy můžete dělat parkoviště, tak je, že dáte nějaké průstové tvárnice do toho trávníku, což není úplně optimální, ale dělat se to asi nějak to nejde. No samozřejmě oni nemají jinde, kde parkovat. Tak kdybyste tam bydl, se domnívám, že tam budete parkovat taky, co nejblíž bude jaký štít auto. Ne, myslím, pane primátore, o jinou věc. Podívejte se, tam máte to menší parkování přímo u toho obchoďáku a pak směrem zpátky k Lidlu je to parkoviště opravdu rozlehlé.
udělat to, ale říkáte, tohle že to není, to není města. Tohle není města. Že ty parkovací auta by z těch baráků by mohly být tam vzadu, aby ty lidi nemuseli parkovat úplně až u té silnice. Já vám rozumím, co mi chcete, ale to, ne, to no, není tak ovlivně, to není v moci. Není v moci. Je třeba v moci, když máte obchodní dům Centrál a třeba máte někde nějaký, předěláváte třeba Rabasol ulici, tak je možno se domluvit, že oni tam nechají ty lidi parkovat. To domluvit lze, ano, ale ano. Tak, jak má nastavený Kaufland na tom parkovišti a na svých pozemkách, tedy ten režim, tak to je opravdu jeho režim. A oni si do toho nechají mluvit, oni potřebují, tam byli zákazníci. A to parkoviště je velký a v podstatě my si myslím tak trochu jedno, jestli tam metr ten košík bude z dálky nebo z blízka. Takže oni mají někde nějaký obrat, ten řeší a neřeší nic jiného. A tohle to já ani vyřešit neumím a neumím vám na to ani uspokojivě odpovědět. Ne, to je otázka, nicméně chápu ty lidi, že parkují blízko toho svého domova. To chápu. Aby na to viděli. A na druhou stranu, když jsem se tam bavil s lidmi, tak oni na to právě poukazovali, nadávali, proto se na to ptá. No ten, kdo nezaparkuje, tak nadává, kdo zaparkuje, jak je spokojený, to tak je. A když jim to zakážou, tak tam budou samozřejmě někdy nějaký, opět nebudete si říct další kraj. Jako v 70-tisícovém městě nikdy neuspokojíte všech 70 tisíc, vždycky bude někdo spokojen. Teď jsem se chtěl zeptat ještě na poslední věc před přestávkou. Jak to tady nakladně vidíte s rekreačními možnostmi? Já jsem slyšel takový název nebo názor, že by se tady měl dělat nějaký akvapark, to taky upustili zřejmě. Akvapark, ten se ten v roce 2002 jsme ho dokončovali, si myslím. A bylo, ten akvapark tady je. A já vím, teď jsme měli atrakce. Tam jsou vyměněny atrakce. Asi další akvapark je nesmysl. To nevím vůbec. Já jsem to neslyšel. Ale když se bavím o akvaparku. Tam jsou vyměněny atrakce. A teda jedna ta atrakce, to je opravdu takový kamikadze. To teda stojí za to. To je fakt adrenalín. A ten akvapark je prostě věc, kde já tam chodím s mým synem, tam chodíme v podstatě docela pravidelně, nebo minimálně jdeme několikrát za rok, a když nemá co dělat, tak vždycky jde do akvaparku. I když teda teď už nechává tatínka doma a chodí sám. Teď totiž kromě tohohle toho není vůbec nikde přírodní koupaliště. Ty je tady blíž. Máte v Bažantnici, máte koupaliště tam, ta voda teda je přírodní, ta opravdu jde, to jde v podstatě voda, která se nečerpá z vodovodního řadu. Ta jde z prameniště, které je přes Bažantnice, jde přes ten rybník. Ale ta voda je čistá, to je bezvadná. Dokonce ten rybník, když vypustíte Bažantnici, tak on si za 24 hodin nateče. Tam je tolik pramenů z boku, to je úplně fantastický. Ale když se bavíme o tom rybníku, a vy tady říkáte, tak si představte, že ten rybník my jsme tenkrát vyčistili, vybagrovali a udělali jsme tam takový sportovní chytání, kde byla nějaká komunita rybářů, kteří se o to s nějakým způsobem starali, tak tady ta koalice ho pronajala nějakému člověku, nějaké umělé nástroje nebo něco podobného. Tak ten tam nikdy nenasadil ani rybu, když se prodal 0 povolenek, já jsem se tam byl podívat, tam jsou napadaný stromy v tom rybníku. V podstatě ten, kdo to tam viděl, tak by zatlačil slzu. Takže teď jenom jste mluvil o tom koupaliště, jak mě napadlo i ta souvislost, že v tom krásném lesoparku ten rybník, která taky strádá těžce. Ano, jakmile se o to nestará někdo opravdu žádný hospodář. Já to neví, tak... to vůbec nikdo neví. Já si myslím, že tam nikdo ani do té lokality nedojde, nestará se o to, neví to. Víte, já jsem tenkrát objížděl třeba na kole, jestli nečas, jsem vzal kolo, projížděl jsem tady ty věci. Architekt Ondra Reis, který tak v podstatě byl za nás, byl mě rozvoj města. Já ho vidím, pamatuju z billboardu. No ten je bezvadný, tak Ondra Reis ten samozřejmě ten řešil úplný niance. Dneska, když mu dáte tušku, on všechno namaluje z paměti, on si ho pamatuje. To je teda kluk, který opravdu nám strašně, strašně moc pomohl. Takže máme 20. hodinu, my si půjdeme, pane primátore, dolů dát nějaké občerstvení. A vy, vážení přátelé, můžete po 8:45 už teď můžete psát vy, který se zabýváte anebo máte vztah ke Kladnu a chtěli byste od pana primátora slyšet cokoliv, tak můžete psát SMSky na telefonní číslo 731 720 756, a od 8:45, to znamená po přestávce, můžete i přímo do vysílání volat. A my si jdeme teď dát to občerstvení a vy si poslechněte pár písniček. Tak vážení přátelé, máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám bývalého primátora města Kladna, pana Milana Wolfa. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane primátore, vaše kolegyně, co tady pilně hledá na počítači, tak zjistila, jak to je s tím, s tou dotací miliardovou, s tou dotací
pro divadlo, tak kdybyste nám mohl říct, jak to vlastně s tím vypadá? Jak to úplně, úplně v krátkosti. Vzhledem k tomu, že Kladenské divadlo je SROčko, jako společnost vedená, tak nemá nárok žádat SROčko v podstatě. Nesplní má, podmínky. Nárok má žádat kdo? Tak to řekněte na mikrofon, protože tak teď se díváme. Musí být v programu profesionálních divadel, což SROčka tam do toho nepatří. Nepatří. Aha, takže kdyby to mělo... My jsme se teď v rychlosti vyčetli, protože vy jste se na to ptal, takže... ale ono to není úplně důležité. Já si myslím, že město Kladno, to divadlo není tak drahý. Teď v podstatě plno peněz ušetřilo a jestli dostanou peníze od státu, no já bych to vůbec neřešil, protože pokud by ten zájem byl, tak tomu divadlu vytvořím podmínky. A nemusím vůbec potřebovat nějaký peníze od státu. Něco jiného je třeba Národní divadlo nebo Praha, že? Tam je velký problém, bez toho oni se úplně nehnou. Když to máme jedno divadlo, máme dvě teda loutkové divadlo a činohru. Tak kdyby jsme teď se tady bavili o tom, pane Kapale, že ty peníze jsou důležitý pro to, aby to divadlo fungovalo, tak se baví, to je pro mě strašně špatný. To mě z toho musí utáhnout a nehledě k tomu, že ta sezona letos je tak okleštěná, že tam je tak velká úspora, že si myslím, že vůbec není potřeba žádat nějaký dotační titul. Teď se zeptám, dvě otázky ještě mám, než dám prostor posluchačům. První otázka je, kolik město Kladno má rozpočet, z kolika penězi hospodaří? No, cca 2 miliardy. 2 miliardy. A druhá otázka? Když 2 miliardy, ale myslím, že to bylo někde miliarda 780, to vycházelo, potom jsou tam nějaký dotační tituly, takže pohybujeme se kolem 2 miliard korun. Ale podle zákona a legislativy musí být vyrovnaný rozpočet, takže to je jasné. Pane primátore, ještě poslední otázka, co se týče divadla. Tam oni přijali nějaký etický kodex? Nebo jak to tam bylo? Co to vlastně etický kodex no, herců tam je? Etický kodex herců, nebo takhle etický kodex, tak jednak o tom byl poměrně velká reportáž na 168. Já jsem to sledoval, protože jsem to chtěl samozřejmě vidět. Tak to je taková jedna velká ostuda, kdy v podstatě, vy jste se bavili o radním Černým, tak údajně pan radní Černý nechal zpracovat nějaký kodex, nebo právníci zpracovali. Podle mě on si ho ani nepřečetl, dal ho paní Žantovský. Paní Žantovská to měla jakoby z rady, já jsem nic ní nepřečetl, že by to rada odsouhlasila. A herci to dostali za povinnost podepsat, prostě neexistuje nepodepsat. Dokonce tam byla mailová korespondence, kterou my máme, kde to je úplně jednoznačný, že to byly nuceně, bylo to, že to není žádná pracovní verze, to je opravdu korex, který měli přijmout. No a ten kodex vlastně hovoří o tom, že mají na sebe práskat a že mají žalovat a je to prostě etický kodex, který se spíš hodí do nějakých 50. let, vůbec se nehodí do nějaký slušný společnosti. Je to úplně něco neuvěřitelného. Já tomu nerozumím. Já taky ne. Já mu říkám, co v tom je. No když někdo něco udělá, tak ten druhý to musí říct a když to neřekne, tak v podstatě ponese za to zodpovědnost. Ale když to řekne, tak ten, kdo to provedl, tak už vůbec nemá šanci se bránit a rovnou musí nést trest. Jestli už je finanční jakýkoliv, tak to tak je. Nesmíte se dívat do očí dlouho. No, ale já není řádu. Ale prostě jenom, když si pustíte reportáž, teď vy, co nás slyšíte a budete chtít podrobnosti, pusťte si reportáž asi 14 dní staré, 168. A dozvíte se o tom, o etickém kodexu v Kladenském divadle, kde se vám bude zdát v podstatě něco, co je úplně neslučitelný s dnešním, to je v podstatě sci-fi. To je takový sci-fi, které se odehrálo. Tam, my jsme se učili, jsme se strašně nasmáli, ale někdy je to smutný, někdy se prostě nasmějete. My teď o tom připravujeme článek do Kamelotu, my se o tom musíme zmínit, protože my píšeme... Kamelot je časopis, který vychází v Kladně, my tam pravidelně píšeme. Tak je zpracováváme a my tam dáme i ty důkazy, teda, kdy oni pak řekli, že to byla pracovní verze, že to v podstatě bylo tak přečtení, tak my tam máme důkazy, kdy teda existuje mailová korespondence, že to všichni musí podepsat okamžitě k nějakému datu a tabulky prostě, kdo podepisuje, nepodepisuje a podobně. Takže to bylo k tomu přistoupeno velice vážně. A my jsme se bavili paní Žantovský. Paní Žantovská řekla, že to dostala z rady. On to vlastně dal jeden jediný radní, který to podle mě nečetl, protože oni nečtou nic. Takže to bylo tak, jakože zpracoval nějaký právník a nikdo se o to moc nestaral. V podstatě se to dostalo až tak, že se to přišlo do vedení divadla. Divadlo to v podstatě pojmulo, řeklo ne. Rada to nařídila, radní to nařídili, my to musíme přijmout a Birak to nepřijme. No ale tedy, když si přečte ten etický kodex, tak v podstatě si zjistíte, že jste v 50. letech. No. A vy po mně nechtějte teď, abych ho citoval, nebo bych jsem říkal ty věci. Je to o tom, že na sebe musíme žalovat a v podstatě trestáme bez jakýkoliv. Prostě je to něco strašného, je to něco strašného. Jak dlouho to trvá? Ono to netrvá, ono to v podstatě nebylo přijmutý, protože když to na to vletěla 168, tak samozřejmě okamžitě to byla pracovní verze, nikdy nepřijatá, nějaký nesmysl.
A dokonce někdo jsem slyšel od nějakého politika, který řekl, že jsem ten etický kodex tam poslal, aby jsme měli o čem psát. Jo. Takže to ještě bylo takový rozuzlení. Malý. A, když jste poslal do rady, kde nejste. No jasně, já to nemá vůbec co se o tom rozebírat. Jo. Takže když už tohle to se dozvíte, tak potom to může vzniknout. On to připravil právník, který dělá právníka teda TEPu. Oni mu zadali etický kodex a já rozumím etickému kodexu, třeba když máte firmu, která má, nevím, tisíce zaměstnanců, tak ta možná má význam nějaký etický kodex, ale městské společnosti, kdyby byl kultivovaný ten etický kodex, tak proč ne, ale tohle to není etický kodex, to jsou prostě 50. léta. Práska, ale doporučuji 168. Přes 14 dny Kladenské divadlo a pobavíte určitě se. To nejde, výborné před spaním, bude se vám spát líp. Ono, pane primátore, není se co divit. Podívejte se, že ono to práskání občanů jednoho na druhého je dneska ve fóru, dokonce to doporučuje paní eurokomisařka Jourová, a dokonce vyčlenila 5,1 miliardy korun, mluvím v českých korunách, na různé neziskovky, které budou sledovat a práskat závadné weby a závadné příspěvky na, třeba na Facebooku. Takže to je přesně v intencích Evropské unie, Evropské komise. Já tomu říkám, že Evropská unie se fašizuje, protože to není nic jiného než, no řeknu to jinak, inkvizice. Ještě by tam mohli napsat, že ten, kdo práskne toho druhého kolegu, takže dostane, já nevím, 2000 nějakou prémii k platu. Tak to tady v tom etickém kodexu nebylo, ale když byste neprásk, tak jste potrestán. Takže takhle. Tak jdeme na otázky, které jste nám, vážení přátelé, posílali. Takže já se na ně podívám. Teď. Tak mu první. První otázka. Pane Wolfe, bydlíte v Kladně a za druhé zbydou kolem Kladna ještě vůbec nějaké lesy? Tomu velkému skladu Lidlu ustoupila značná část lesa na Dříni, píše paní Ivana. Tak, to je otázka na vás. Tak, ty jsou smíchané dvě ty otázky. To v Kladně bydlím. Kdybych nebydl v Kladně, tak nemohu kandidovat za Kladno. Pravděpodobně se asi bavíme o Lidlu, který má být na okrsku. To je nějaká si vize, tam má zasáhnout. A co se týká toho Lidlu, který má být v Rozdělově, tak ten je na pozemkách, ty pozemky nepatří městu, takže tam pokud dochází ke kácení podobně, tak je to samozřejmě s tím se normálně počítá. Tak ještě další věmu tady. Ale pravděpodobně, ale to jsou, teď se bavíme o Lidlu, který má vyrůst v Kladně. Tady pravděpodobně posluchačka, nebo to, tak se ptá na sklady Lidlů, které jsou mezi Buštěhradem a Kladnem, tak je vznikl ten nový kruhový objezd. Yes, a v podstatě, ale to je, tam si myslím, že se úplně nejedná o les, tam se jedná o průmyslovou zónu, kde je nějaký nálet a nějaký lesní porost, tak tam jsou sklady centrální pro Lidl, ale to už není na území Kladna. To je na území Kladna, rozhodoval náš stavební úřad, ale protože on má přenesenou působnost samozřejmě na daleko větší území, než jenom město Kladno, ale spadalo to pod střední Čechy a tam ta stavba, která tam je, tak tam je teda některá nevadí a myslím si, že jestli někde měly být sklady, má tam být nějaký městnost, tak je to mimo Kladno, je to téměř v průmyslové zóně. Takže to je odpověď pro paní Ivanu. Tak já se podívám na další otázku. Dobrý večer. Divíte se chování Jourové? Vždyť je to dcera vysokého agenta státní bezpečnosti a jablko spadlo blízko od stromu. Tak my se nedivíme, že? Na to nemusím odpovídat, že ne? Ne. Děkuji. Tak já se podívám ještě další otázka. A opět paní Ivana Jezřín Kladeňačka, zajímá jí to. Pane Wolfe, co se bude dít se zbouraným areálem Poldovky? Komu to patří? Poldovka. Tam Poldovka je, tam jsou spletité majetkoprávní vztahy. Tam není jeden majitel. To území, které tam je, tak ono je vlastně přeturčeno, nebo územním plán říká, že tam v podstatě může být výroba. Je to průmyslová zóna, je tam levnější elektrika, jsou tam teplovody, parovody, je to v podstatě přeturčeno jakému průmyslu. Nicméně bude tam docházet k nějaké kultivaci, nicméně plno pozemků je zastavěno. Jsou tam někde, tam, když jdete, jak jsem zase jako v měsíční krajině. Ale je to potenciál pro
Kladno, jaký rozvoj a může vzniknout nějaký satr, nebo tam můžou nějaké obrovské sklady. Prostě i to vězdy samozřejmě to je přeturčeno někde nějaké budoucí výstavbě. My jako město jediné, co vlastníme, tak vlastníme komunikace, ale ne v území Poldi, ale na území Koněva. Ty jsme koupili, aby jsme byli účastníkem stavebních řízení. Ano. A jsou tam například sam pece Vápenky, to třeba byla věc, kterou jsme chtěli koupit, protože to je památka, historická památka. Takže ono, a když si třeba podíváte v Ostravě, jak využili průmyslovou zónu, tak si myslím, že z části by mohla být využita i tady. Pál Koldický tam opravil tu strojovnu, to je dneska natáčela se tam Superstar a podobně. Jsou tam kulturní akce, já jsem tam dal teď jednu svatbu, to je teda nádherný prostory. Já si myslím, že to území má velký potenciál, ale nepatří městu Kladnu, nepatří městu výma komunikací. A co tam může být, tak určuje územní plán a regulační plán, který byl přijat. Takže potřeba se pojet do územního plánu a ten vám řekne přesně, co kde může být. Tak ono jsou lidi většinou obyčejní posluchači a lidi nebo v těch územních plánech se neorientují. No jo, jasně, ale já třeba, když ho nemám před sebou, tak to taky úplně jako z hlavy nedám. Zeptám se jinak. Dneska máme módu, všechno, co je ruské, tak ničit. Tak neuvažovali už nějací takový progresivisté, že by se přejmenovala Huť Koněv třeba na, já nevím, na huť Black Leaf Metal? Pan Kapale, slyším to poprvé teď od vás. Nikdy jsem se s tím nesetkal. Ne, jestli se náhodou... Nesetkal jsem se s tím nikdy. Protože já už jsem se... Já si myslím, že on ten Koněv je v podstatě... Tam máte adresu nějakou a si myslím, že ten Koněv je zažitý výraz, který mají všichni Kladeňáci. Řeknete Poldovka Koněv, tak oni vědí, kde to je, zejména ta starší generace, která tam pracovala. Ale o žádném přejmenování něco podobného, s tím se opravdu nesetkám. No proč o tom hovořím? Protože v Praze 3 je dlouhá ulice od Jarova až Husický Koněvova. A už tam je nějaká petice, podepsalo ji asi 7000 nebo 5000 lidí, ale potom jsem četl komentáře, že to podepisovali lidi, kteří tam ani nebydlej, že by se měla přejmenovat ulice Koněvova na ulici Marie Terezie. Takže mě napadlo, jestli náhodou tady nejsou takové snahy nakladně. Nezaregistroval jsem žádné snahy. Ale nedivím se, že lidé, co tam nebydlí, že o tom chtějí rozhodovat, to si myslím, že dnešní doba přináší. Tak další dotaz. Dobrý den, četl jsem, že kandidujete do Senátu. Co je na tom pravdy? Děkuji za odpověď, píše pan posluchač Novák. Já jsem to taky četl. Žádné kandidatuře jsem se nepřihlásil. Napadlo mi to. To se musím přiznat, že mi to napadlo, ale nekandiduji zatím vůbec nikam, nejsem rozhodnutý. A není to ani 50-50, teď je to o tom, že to neřeším, ale opravdu nejsem přihlášen. Já jsem dokonce viděl nějakou tabulku, kde jsem byl jako jednoznačně, jako že kandiduji, tak to musím dementovat, opravdu nekandiduji. Zatím nekandiduji. A kdybych se rozhodl, tak se přihlásím, pak to zveřejním, dám o tom vědět, ale není tomu tak. No, tak on už nemáte moc dlouhého času. No to nemám, ale teď to zatím tak není. 20. června to musí být. No, tak nekandiduji. Do 28. června se tam opravdu nepřihlásím. Července. No, tak července bych asi stihnul, ale asi jako napadlo mi to, ale nikam nejsem nepřihlásil. No, co se týče toho Senátu, tak tady bude obhajovat svůj mandát americký občan, mimo jiné Jiří Dinsbyr mladší. No, tak on dvakrát vyhrál, pokud vím, tak já jsem tam viděl nějaké jména, které si myslím, že úplně neobstojí. Slyšel jsem, že by měl za ODS Petr Bendl, to si myslím, že jako by pro něj byl soupeř asi. Já jsem se ani na to nedíval, kdo tam kandiduje. Já vím akorát, že v podstatě paní Vostrá jsem někde četl, to je tuším KSČM, pak někdo za Piráty, tam jsem taky viděl, to je neznámý jméno. Za ANO, tam jde kandidát, tam je jméno Vojtová, ta kandidovala předtím za TOP 09, jde za ANO. Takže tam jako nějaký druhý pokus. Myslím si, že určitě Trikolora někoho postaví, tam si myslím, že půjde, jsem četl nějaký jméno, nebo slyšel jsem doktor Landa. Ale zatím Milan Wolf se nerozhodl, Milan Wolf neví, napadlo ho to, ale zdali půjde nebo ne. Když se mi zeptáte, já na to neznám odpověď. Může se něco stát, že třeba moje tisková mluvčí, která tady se jí senu, řekne, ale bylo by dobrý, jak já tě přihlásím a půjdeš, tak bych asi šel, ale mě zajímá komunální politika, já mám vedle sebe nějakou partu lidí a já teda o Senát, jako, ten, mě by bavilo jít na ten kulatý stůl a nějaký ty televizní přenosy nebo jaký rozhovory, to by se mi asi líbilo, to bych rád šel. Ale ta práce, která tam je, tak já když kolikrát prostě vidím, nebo si dívám na ty
na ten senát, co tam rozebírají a dávají, kde tam v podstatě probírají nějaký zákon. Je to trošku chytřejší teda než poslanecká sněmovna, to musí, že to má větší úroveň. No ale řekl bych, já tady mám senátora Doubravu a ten je z toho na mrtvici. No já si myslím, že kdyby senátor Doubrava byl v parlamentu, by byl na mrtvici ještě víc. Protože já se na to dívám, já se v noci třeba, když nemůžu spát, tak si to pouštím, na ty 24 většinou běží po půlnoci. Tak to kolikrát bývá kabaret. Já se těším na Kalus, který vystupuje, že ten je teda vtipný. Ten je krutě vtipný, musím říct. Tak on většinou se na to nikdo vtipný není, nikdo vtipný není teda. Tam jako mi to přijde takový strašně strohý. Mm-hmm. A no, tak nevím, jestli by mi to úplně uspokojilo. Bylo by to, byl bych asi, nebo jako v tom, tady v té vodě se umím pohybovat. Mm-hmm. Ale teď, jestli tady mám ten dotaz, tak říkám, nikam jsem se nepřihlásil, jestli to někde četli, tak je to nějaký fake. Mm-hmm. Nekandiduji, zatím nekandiduji a nejsem rozhodnut. Tak řeknu ještě jednu věc. Vy máte, tak jak já vás znám, tady z toho vysílání, už to tady poněkolikáté, tak vy prosazujete to, co se mně strašně líbí, a to je zdravý selský obyčejný rozum. A v tom senátu, když se podívám na toho nového pana předsedu senátu, druhého nejvyššího ústavního činitele, na toho Miloše Vystrčila, nezlobte se na mě, ale já v něm vidím poručíka Dubovo ze Švýka. Mrňavej, steklej. Nic moc, žádný myslitel. Takže kdybyste do senátu šel, tak byste tam možná zanesl trošičku toho zdravýho větru, který tam už dlouhou dobu prosazuje Jarda Doubrava. Bohužel tam je teď sám, osamocen. Možná, že byste si našli společnou řeč. Doufám, že kdybyste se rozhodl do toho července, tak mi dáte vědět, abychom to mohli tady rozhlásit. Jdeme dál. Držte chvíličku, je to delší. Dobrý den, pane primátore. Myslíte si, že je v pořádku, aby město v době, kdy šetří každou korunu díky koronavirové krizi, stále vydávalo tiskoviny typu Kladno žije? Divadlu se pak nedostává prostředků a musí pořádat veřejné sbírky na dezinfekci. Tak pane, jsme se hovili o etickém kodexu, tohle je teda další příběh, kdy tak opravdu to je divadlo... Mě to je novinka. Jo, to bylo někde, kde si lidi přispívali divadlu nějaký prostě desinfekční prostředky. Například můj syn, starší, tak ten tam dával po jednom halíři, protože z toho měl obrovskou legraci, že vůbec něco možně takového existovalo. A jinak, co se týká odebírání prostředků finančních, tak to úplně asi nesouvisí s těma prostředkama. Ale já se domnívám, že město ono neodebralo jenom divadlo, ono je odebralo sportovním oddílům. A ono, to město funguje vlastně tak, že neplatí daně. A to město by právě v takových chvílích, kdy tady máme covid a máme tady v podstatě nějaké situace, které jsou pro nás anomální, tak si myslím, že by se k tomu mělo postavit úplně obráceně a mělo by držet tu podporu co nejdýl, prostě by to šlo. A já znám finance města Kladna, myslím si, že kdyby neodebíralo peníze sportovním oddílům ani divadlo, takže by to ve svém rozpočtu vůbec nepoznalo, jim by to strašně moc pomohlo. Protože to neznamená, že když je krize, takže já se jako radní budu dívat, abych zachránil město. To město je o to, aby zachraňovalo v podstatě život v tom městě se občany, aby udrželo spolky, aby udrželo sportovní oddíly, přesně tak. Takže tohle je úplně zvrácený uvažování. My jsme proti tomu vystupovali na zastupitelstvu, nicméně koalice ho stejně odsouhlasila. Já si myslím, že oni ani nevěděli pořádně, o čem mluvíme. A sportovním oddílům odebrali ta částka snad 2 miliony korun, když to budeme celý dohromady. A třeba, co to bylo hrozně zajímavé, tak město má nějakou dluhovou službu a podobně. My jsme ji přefinancovali, přefinancovali jsme kolem 100 milionů korun a my jsme udělali nějaký plavoucí úrokovou sazbu. A ta plavoucí úroková sazba znamená, že když je takováhle situace, tak tam je PRIBOR v podstatě, který je úplně nejnižší a 0,01 nějaký procento. To znamená, že oni letos ušetřili asi 15 milionů korun jenom na těch úrocích. A to třeba zrovna, když jsme se na to ptali, tak zrovna ten šmr to nevím. Odvaž, no jasně, jako jo, ale jo, to jsme udělali my, oni proti tomu hlasovali, oni to nechtěli, nicméně dneska to tam mají, takže ušetřej. A když jsem se díval, nebo když jsme se dívali na ten jejich rozpočet, tak tady tu položku oni vůbec nevěděli, vůbec ji tam neměli. Hmm. Ale přemýšleli, jakže si volali každého předsedu sportovního oddílu. Divadlu to seberete, že jo, to Žantovský řekne, ale dáš tady peníze, on řekne, jasně, nebo zítra nebudu mít místo, tak to odeznám. Ale když ty sportovní oddíly o to bojovali, protože s tím jim není možno, oni mají někde nějakou dotační titul, který musí vyúčtovat. Oni si udělali rozpočet a teď mají dopředu prostě nějakou předurčenou nějakou činnost a podobně. A v
ten moment, kdy je tady krize, tak oni se dostávají do krize někde na těch svých příjmech. A jestliže nepomůže město, tak já už potom nevím, kdo má pomoci. A jestli se na to díváme, že my musíme ušetřit, tak je to úplně v podstatě, to je jako nějaká zhyralost v podstatě a nevědomost. Já to úplně nerozumím, že se vůbec tomu někdo propůjčí, ale to je přesně o tom, jak jsme se bavili, když kandiduji, tak musím vědět tady ty věci. Tam musíte mít velký nadhled a musíte vědět, co uděláte a jaký to bude mít dopad. A oni mají pocit, že budou mít peníze v rozpočtu, že odeberou. No a už si nějak poraďte, vy jste nic vlastně nedělali a podobně, což je strašně špatně. Tak. A teď já jsem tam ještě dostal na otázku na měsíční Kladnožije. Kladnožije vydává, ono to platí jako by divadlo, to tam jako město převedlo. Tak my jsme před chvíli jsem říkal, že píšeme nějaký článek do Kamelotu. Kamelot je v podstatě měsíční, který vychází v Kladně, já nevím, od roku možná 90. To je soukromá společnost, ho vydává. Tak. Soukromá společnost, my si tam platíme stránky, píšeme tam, já nevím, už několik let naspátek, já už tady nemůžu odhadnout, to jsou stovky, tisíce článků, co jsme tam napsali, děláme tam komiksy a podobně. A teď tady ta otázka, je, a to je další paradox. Protože my jsme tam psali, samozřejmě, když tam píšeme, dáváme tam komiksy, jak se snažíme být vtipný, no a když někdy se čtete tu kritiku, jak se vám to úplně nelíbí, no a tak v podstatě se rozhodli radní, že zničí Kamelot a udělali Kladnožije. A oni udělali úplně ve stejném formátu. A firmy, které tam prezentovali, nebo v podstatě si platili reklamy, tak oni jim řekli, hele, tak jestli jako budete teda platit v tom Kamelotu, tak to teda pěkně půjdete do toho Kladnožije a tam to nebudete nebo nebudete mít kšefty a jak si my na vás dosáhneme, tak uvidíte. Takže vlastně Kamelot se stenčil, my pořád píšeme, pořád platíme a vydává se Kladnožije. A teď řidič rozváží Kladnožije tam, kde Kamelot se dává pryč, Kamelot dává se Kladnožije. Teď to stojí v podstatě nějakých 200 tisíc měsíčně a píše se tam, jak jsme úplně skvělí. A je to opět dělané jenom kvůli tomu, že my píšeme do Kamelotu. Tak vidíš, že to je v podstatě jako, teď tím se zaobírám a potom sbírám peníze sportovním oddílům, tak je to vlastně, to je takový, to je ještě horší než Kocourkov. Tohle na to by nepřišlo ani v Kocourkově, to musím říct. Nebo já jsem Kocourkov čet, teda tam takhle daleko nebyli. Měli tam dobrý věci, ale tady ty je daleko trumfnou. No na druhou stranu zase tam zkoušeli udělat námořní přístav, že jo? Takže to ještě v Kladnu nemají. Ježišmarja, to nemůžeme říct, nebo čet ví, co potom bude. Pane Wolfe, město Kladno je teď naprosto neudržovaný a špinavý. Tráva do pasu. Prý to je účel, aby se zadržovala voda kvůli suchu. Jak se ale v takovém bordelu dá žít? Píše paní Jana N. No tak já si myslím, že on taky je to o tom, že údajně nějaký plevel má hrozně jako, když tam takhle poroste, tak pak se vysemení a pak neporoste. A prostě je to taková nějaký nový trend, ale úplně jaký prostě je to nesmysl. Město by mělo být upravené. Dovede si představit, že máte v sídlišti trávník, nebo máte park, kde tráva do pasu. Tak zaprvé ten pes jediný, co tam je, že ty psi exkrementy se tam v tom schovají. Podle mě ten pes tam ani do toho moc chodit nechce. Samozřejmě je tam nějaký výskyt klíšťat a podobně. Na druhou stranu, pokud v tomu takhle přistoupíme, jak je to extrémní přístup. Já bych rozuměl, kdyby jsme udělali nějakou lokalitu a řekli jsme, že tady tu trávu necháme růst, to má to nějaký logický nějaký prostě význam, tak proč ne? Ale není možný upravovat město. Vypadá to úplně strašně. Já třeba bydlím v Rozdělově a tam jezdím přes starou Rozdělovskou náves, která je strašně pěkně udělaná. To byla navržena architektem Rysem, bylo to hrozně pěkně udělaný. My jsme se podívali, jak vypadala dřív, trochu jsme ji vrátili, tu dobu, která tam v podstatě, kdy tam ty lidi chodili, měli tam srazy, lampionový průvod a podobně. No tak tam je dneska tráva opravdu do pasu, když jedete, tak v podstatě to ten věci se vůbec nemusela dělat. Vypadá to úplně strašně. Jinak já jsem to taky četl, že je teďka nový trend, právě kvůli tomu, že oni tvrdí, že i přesto, že máme kromě 2,7% českého území, už nemáme sucho. Jenom na 2,7% to ještě jako převládá, tam někdy na Ústecku nepršelo. A oni to říkají, že je lepší, když se neseká to anglickým způsobem, ta tráva, protože ta vysychá, nezadržuje vodu, a to i rosu, že jo, to znamená vzdušnou vodu, a ta tráva, která se seká vyšším způsobem, že to tam zadržuje, ale nikdy jsem nečetl, že by se měla nechávat metrová, to se seká jinak, to se neseká, já nevím, úplně u země. Víte, jak to chodí? Žiště, ono to ale chodí. 10 cm. Vy máte vysoutěžené sekání trávy. A v té smlouvě, že musí sekat do 30 cm.
A ty smlouvy to proto, protože jsou nějaké stroje, nějaká spotřeba benzínu, spočítaný nějaký metr čtvereční na posek té trávy, nebo na seč té trávy. No a teď, když máte trávu do pasu, no tady mají sekáčka, to nezvládne, takže musíte vzít jiný stroj. Samozřejmě to máte daleko větší spotřebu benzínu, pohonných hmot a podobně, jsou ty úplně jiný peníze. No a dneska je to tak, že oni jim zavolají, řeknou, sekat nebudete, hotovo 20 prostě, nebo budeme mít nějaký sankce ze smluvy, příště nevyhráte, nebo něco, všechno jsou schopní říct. No a takže ti, kdo se starají o tu zeleň, tak jsou úplně nešťastní, protože je to pro ně daleko, neudřej tu zeleň, je to ekonomicky nákladnější, nikam to nevede, to město vypadá úplně šíleně. Šíleně, ano. Já si třeba myslím, že potřeba pracovat s dešťovou vodou. My jsme třeba přemýšleli o tom, že jsou místa, kde bychom dávali závlahy, protože přece jenom, když to město je zelený a dobře se vám v něm bydlí a máte prostě z toho krásný pocit, tak si myslím, že to právě proč v tom městě chceme bydlet. A určitě ne, protože máme trávu a nevím, prostě do pasu. Další dotaz. Ještě za působení primátora Wolfa se řešila nutná rekonstrukce vnitrobloku na Sýtné. Ostravská, Ústecká. Nevíte, proč se pořád nic neděje? Měly se i řešit parkovací místa. Sýtná je na parkování úplně tristní. Děkuji. No, tak jako zpracovaný jsme to měli, dneska už by to bylo dávno celý hotový. Sýtná si to zaslouží, je tam teda udělaný celý vnitroblok, bylo to připravený se zelení, bylo to připravený i se záhonama, bylo to i s nějakou teda vyšší trávou tam daný, nebo řeknu, byly tam místa, kde by teda byla jako větší vzrůst těch rostlin. To, že oni to nedělají, nerozumím tomu v podstatě. Byť je vysoutěžená rámcová smlouva, takže není problém zahájit nějaký investici nebo tady tu investici. To, že se nedělá, to není otázka pro mě. Pro škoda, že se nedělá, protože si myslím, že kdyby se to udělalo, že ta Sýtná to potřebuje. Ano. Prostě tak, jak se nedělá nic, tak tohle to zrovna spadlo do té kategorie nic. Sýtná by to potřebovala. Jo, v kategorii nic prostě, takže to budeme se počkat. Další dotaz. Dobrý večer všem. Mám dotaz na pana hosta. Jak si připomíná město Kladno 25. výročí od úmrtí kladenského vlastence, Trumpa, písničkáře a kamaráda Jiřího Vaby-Rivolu? Prosba do studia. Mohli byste pustit některou Vabyho píseň, například Zvláštní znamení, Woodcraft nebo Můj názor na věc? Děkuji, Radek. S Vlašimi. Tak. V Kladně je pojmenovaná ulice. Po Vaby-Rivolovi. No, my jsme dávali návrh. Tady se asi samozřejmě to, co bylo nejlepší, ale to my tady neovlivníme. Já se omlouvám, já jsem blbnul mikrofon. To my tady teď neovlivníme, ale samozřejmě, že na to je úplně optimální zámecká zahrada. Myslím si, že by prostě, když tam dáte písnička, že by to byl jeden krásný večer, to musí dát dohromady zprodukovat kultura a měla by to mít dávno v programu. A opět se budeme bavit o tom kategorii nic. Takže je to nenapadlo. To je právě krásně to nikoho napadne ve Vlašimi a v podstatě tady by byli mi profesní nějaký zaměstnanci na té kultuře, kteří by toto měli vnímat. Dávno by to bylo zpracované. Takže tady jenom jako v to, co můžeme zkonstatovat, ale asi jako nějakou uspokojivou odpověď těžko dám. Jasně, tam píše, že je, to je teď za nedlouho bude 25. výročí, to už je tak dlouho. Víte, ono je to tak, že naše kultura to dělala, že v podstatě my jsme sledovali všechny takovéhle mezníky. Měli jsme nabitý program, dávali jsme hodně peněz do kultury, dokonce jsme se dostali tak daleko, že když jsme tady měli Dny města, tak v podstatě ty tuzemské skupiny nebo vlastně ty hudebníci, kteří byli, už byli jako v podstatě se tam točili dokola, jak jsme tady měli Suzy Quatro, měli jsme tady Jurea Heap a podobně, tak už jsme v podstatě šli, si jsme jako do Jolina Tarna jsme tady byli, to byl frontman Deep Purple, nebo naspíval s nima jednu desku. A ty prostě to najednou vidíte, že přijde kategorie věková, kdy úplně v podstatě se na to chtějí podívat, protože to akorát měli na těch deskách doma, no to v tom hlavně bylo. A přesně tak, musíte v podstatě, pokud je nějaké výročí, tak na to musíte reagovat a dopracovat, dát do toho programu. To je sice takhle pěkný, že dostanu otázku, ale já to neumím ovlivnit. A těžko v podstatě, je to o té práci, co děláte, to zrovna, ale správná otázka je, že tohle to by mělo mít město na starost. Mělo. Jinak odpověď ještě tady ze studia pro pana Radka. Já bych vám samozřejmě na ty písničky Vabyho Rivoli znám, ale nemám je zařazený v playlistu, takže vám ani Zvláštní znamení Woodcraft nemůžu zahrát ani jinou, protože zaprvé Zvláštní znamení Woodcraft to je 7-minutová písnička, takže to je na přestávku, ne na předávání, vysílání, ale hlavně nemám ji v playlistu, budu se muset polepšit. Tak zeptám se teďka já,
Pane primátore, v Kladně se dělali na sletišti ty dny Kladna. Budou se dělat i nadále, bude se dělat letos. Jak to vypadá s tím povolením kvůli tomu covidu? Oni tam povolili teďka do 5000 lidí, tam ale si myslím, že tam asi bylo, když jsme tam byli se podívat, tam samozřejmě daleko víc lidí, jak my nevíme, co bude, to je na začátku září, to je úplně jiná situace. Dny města nebude kluziště na Vánoce, v podstatě je to... Moment, taky už nebude to kluziště? No jasně, taky nebude asi moc drahý, nebo se šetří, nebude. Já to rozhodnutí nechtějte pro mě, když se mi zeptáte, proč tak to bylo rozhodnuto, já to sám nechápu, nevím. Jo. Ale já se neptám, já už jsem myslel nadechlej a já jsem se bál, že nebudu věnat to odpovědět. Prostě oni mají někde něco v sobě, že chtějí šetřit, nebo je to zbytečný, tak dny města, že budou na více místech, budou v podstatě nějaký hudební produkce a tak. Já prostě dny města jsou spojený s Kladnem. Ono to vlastně navázalo na nějaké hornické dny, které byly. To prostě velkolepá akce, to prostě tam byla euforie, ke konci bylo to výborný, zakončený ohňostrojem. Jediný vysvětlení by bylo, že v podstatě nepustíme tolik lidí na sletiště a podobně. V každém případě nedělat dny města, v podstatě oklešťovat kulturu a podobně, jak je samozřejmě strašně špatně, protože kdo jinak, ta kultura se dneska špatně zaplatí. Vy děláte plno věcí, které musíte zaplatit, aby vůbec byly. Pak jsou samozřejmě komerční věci, které se vám vrátí. A dny města jsou dělány tak, aby ten člověk co nejméně zaplatil, co nejvíc viděl a užil si, protože to Kladno, město Kladno to dělá pro ty Kladeňáky a podobně. Samozřejmě, když jsme tam měli Jurahyb, tak všichni chtěli sem do Kladna, protože za málo peněz se dostali, mohli se na ně podívat. A byla obrovská návštěvnost, tam bylo přes 20 tisíc lidí. Ale jsou to, já si myslím, že při těch dnech města je to právě taková oslava, kde to měli těm občanům jakoby v podstatě nějakým způsobem zprostředkovat. A pokud budeme uvažovat, že to nebudeme dělat, tak jediný, co tam bude, nebude nás to nic stát, ušetříme a nebudeme mít práci. Ale můžeme se o tom, že bude situace, že tam v podstatě bude někde nějaký limit, v podstatě nějaký detail, nějaký počet lidí, což samozřejmě by nebylo úplně dobrý. Ale v každém případě, oni trvají několik dní, tak já bych asi dělal na sletišti, protože tam můžete dělat program v podstatě pro větší, starší věkovou kategorii, můžete dělat pro děti. A takovej ten top, který tam je, ten zlatý hřeb, no tak ten by třeba šel, protože tam je opravdu hodně lidí, no tak ten, kdybyste z toho jakoby ubral, tak si myslím, že se vejdete do nějakého počtu těch návštěvníků a dá se to i dobře regulovat, já dělám bránama, ale nedělat je pro mě jako... Takhle, já kdybych o tom rozhodoval, tak se dělat budou. Možná bychom improvizovali na místě, ale rozhodně bychom je dělali. No já si pamatuju, že se tady dělali hornické dny už za tady nějaká prezidenta Zápotockého, který tam chodil mezi lidma a normálně se s lidma bavil. A to vím proto, že tady odsud pochází žena a on si vzal na do náručí, jo? Takže se pyšní tím, že i prezident Zápotocký nosil v náručí, ale to bylo právě v těch hornických dnech, takže to znamená z 50. let je tam ta tradice, ano, je to škoda. Ano, on se na to navazuje. No. Tak letos je jako mimořádná situace, s kterou nikdo nepočítal, tak zase úplně nekritizujeme, tak v podstatě, když chcete mít nějaký důvod, proč nedělat, tak ten důvod tady opravdu najdete. Tak tady mám jednu. Tak zeptám se vás, dobrý večer, zase paní Mirka. Byly krásné výstavy na zámečku kladenském. Budou se zase pořádat akce nějaké kulturní na zámečku nebo nebudou? To je jedna otázka. A druhá, posledně jste hovořil něco o medvědech. Jak to s nimi vypadá? Ptá se paní Mirka. Tak začneme těma výstavama. Já si myslím, že tam nějaký program je. Tam je kultura, která by to měla dělat. Stačí se zase na stránky města. Jak je to pestrý, nebo jaký to má kvalitu, nevím, ani nechci posuzovat. My jsme tu kvalitu drželi opravdu hodně vysoko. Je tam udělaná stála expozice Krtečka panu Millerovi, to je teda moc pěkný. My jsme měli, co bylo celý rozpracovaný od nás, teda, že to tak řeknu. Takže to se dodělalo, to si myslím, že je zajímavý. A já tady vidím, tam se vyměnili úplně všichni lidi na té kultuře. Ty, co pracovali a byli tam za nás, tak byli odejti. A je tam takové amatérské seskupení, které v podstatě si myslí, že je úplně úžasné věci. A tady je to hrozně moc o komerci, strašně moc o zkušenostech, které se musíte podívat, co opravdu jako tím lidem přinesete. Musíte myslet na všechny věkové kategorie, protože ne všechny uspokojíte.
A tady bych řekl, že to dělal jako trošku, a já použiju jako výraz, to sluníčkářský způsob, jakože prostě všichni se máme rádi, chytneme se za ruce, je to naše, je to úplně hrozně fajn, ale neuspokojí to občana. No a to je prostě u těch větších produkcí, u menších produkcí, já si myslím, že tady to bude probíhat i v podstatě na tom zámku. Jinak tam kulturní akce rozhodně jsou. Tam rozhodně jsou. Zeptám se, já jsem kdysi byl jako člen grantové komise, schvalovali jsme granty, tam se schvalovaly granty nejenom sportovcům města, schvalovali se tam i kulturní. To se projednávalo samozřejmě na zastupitelstvu, protože tyhle ty granty navrhuje ta komise, ale zastupitelstvo to musí schválit, že jsou to výdaje. Jak jsou tady dělaný ve městě Kladně granty? Jakým způsobem se dělají granty, jak do sportu, tak do umění? Grant je něco, že dáte podmínky a ten dotyčný se o to musí přihlásit, splnit a pak buď ten grant dostane nebo nedostane. Já nejsem příznivcem grantů, protože známe kulturní společnosti, divadelní spolky, známe sportovní oddíly. My dneska známe jejich prostě potřeby. A máme sportovní komisi, která v podstatě někde má nějaké měřítko, ale to měřítko nikdy není objektivní, protože každý sport je jinak finančně náročný. Někdo dobře schání peníze, sponzoru někdo míň. Takže tady je potřeba k tomu přistupovat velice citlivě, stačí přerozdělovat peníze a ty náklady jsou velice podobné. A když děláte granty, tak ty granty v podstatě kolikrát ten malý oddíl nebo nějaká malá skupina neumí zpracovat, protože to v podstatě to je těžký, než když požádáte o ty finance a napíšete, proč oni žádáte. Takže já si myslím, že co se týká na úrovni třeba státu, tak granty asi ano, na úrovni kraje granty asi ano, ale na úrovni města granty rozhodně ne. Tady je potřeba v podstatě vnímat a mít vědomosti o tom městě. A pokud stejné spolky, stejní lidé, stejné organizace žádají každý rok, tak pak to najednou máte logiku, víte přesně, co potřebují, domluvíte se s nima a vlastně to město neplatí daně proto, aby tady v ten moment mohlo prostě nějakým způsobem pomáhat. Takže já bych to dělal přes komise, dělali jsme to přes komise, v těch komisích byli lidi, kteří tomu rozuměli, pak to schvaluje rada, když je ta částka vyšší, jde do zastupitelstva a ty oddíly s tím počítají. Kolik má rada limit na to, že na investice nebo na to je proplácení? To různý. Tady je to nad 50 tisíc. Tady, když je to do 50 tisíc, může rozhodnout rada, ale když rozhodne třeba 3x20, tak už tu třetí 20 musí dávat do zastupitelstva. Tak to vychází z nějakého zákona. No, ale tam není problém, tak jako když tady to odsouhlasí, většinou to prochází v zastupitelstvu. No tak mají většinu, že jo? No jasně, taky to udělané, ale no. To jenom, že splníte nějakou legislativu a jinak si myslím, že bez dneska třeba to, že my jsme odebírali, právě jsme se byli odebírání těch peněz té první půlce, tak to je právě tady, když byste měl grant, tak dostanete grant, vám z toho teď se berou peníze, budou se s vám bavit, že musíte vrátit. A když ho nevrátíte, tak se dozvíte, že příští roky nemusíte nic dostat. Ano. Tak a to je, kdy hrozně narušíte život v tom městě, protože to nebylo, že město trpělo, nebo že představitelé města budou mít mým peněz. Oni budou mít i ty občani, budou mít i ty spolky, budou mít i sportovní oddíly, budou mít peněz. No a takže tady je lepší jít formou komise a samozřejmě ctít a pomoct. To město by až poslední mělo být na řadě, kdyby si mělo v podstatě oni se zachraňovat, ono by si mělo trošku ubrat. Trošku ubrat a pomoci v podstatě. Zeptám se, ještě jste opoziční zastupitel, zeptám se jako vítěze voleb. Nejste v radě, je to teda divné, protože většinou se to dělá, aspoň tak za nás se to dělalo, že se i z největšího za opozičního uskupení někdo do rady dál. To věci nepustí lišku do kurníku. To prostě, to mi tady by byl v radě, a tak co, to, se, to, to by pro ně bylo ve výborech a komisích. No tak my... Všeobecná praxe je, že finanční výbor si udělá koalice předsedů finančního výboru, přesně. Ale kontrolní výbor předsedů se dá opozici. No tak to oni už zrušili, tam bylo samozřejmě, tak oni tam ještě nejsou, jako komunisti nejsou v podstatě v té koalici, takže tam dali inženýra Mouchu, který teda jako za KSČM, no tak inženýr Moucha v podstatě jako tam jako předseda fungoval, jim se to nelíbilo, jako odvolali, takže tady máme žádného předsedu, protože... A to je proti zákonu. No dobrá, je to prostě nějaká inkvizice, tak tady běží všechno, my se tady bavíme o věcech v podstatě jedním paradoxem za druhým, tak nějakého předsedu, nějakého kontrolního výboru, rozumíte, v podstatě třeba na něj není návrh, nebo neprojde. Hele, takhle funguje město Kladno, Kocourkov, prostě to je také... neskutečný. No ale je to skutečný. Opravdu, pane teď předseda, jinými slovy, nemá... 368 jasně říká, že jsou dva výbory zastupitelstva. Ale výbor existuje, ale ten výbor nemá předsedu. Musí mít předsedu, to je v tom zákoně uvedeno. No a tak město Kladno zrovna teď nemá toho předsedu. A nebyl
standardní žádný návrh, protože samozřejmě my, když dáme návrh, tak neprojde na předsedu. Oni návrh nedávají, tak tam v podstatě pověřili pravděpodobně nějakého místopředsedu, něco vedl. Ale to je inkvizice. Kontrolní výbor není, to je inkvizice. Oni si mají pocit, že ty lidi můžou kontrolovat všechno, nebo že jsou v podstatě nějaké jako revizoři. Jasně je to vymezený a zastupitelstvo jim dává úkoly, ale oni prostě mají tendenci, že objeví něco a trestní stíhání. A jako ti lidé, kteří kandidují. Ale já to říkám a řeknu to tady do rádia. V podstatě říkám, že dnešní politika přináší velikou koncentraci idiotů na malém prostoru. A ta koncentrace je tak velká, že z toho potom se bavíme tady o těch věcech. To je první část. Druhá část je neznám argument, takže když se chceme bavit, tak říkáte argument, tak oni nevědí, o čem mluvíme. A co je dál? Dále, že teda použijete něco, že pobavíte ostatní, že zesměšníte, nebo se pohádáte, nebo nějaký. A to už nemá trochu úroveň. To je prostě věc, bohužel dneska to tak je. A když půjdu do komunální politiky, nějaký nový subjekt, tak vám bude říkat, jak bude transparentní, jak to bude dělat jinak, a jak to bude komunikovat s občanama. Když komunikujete s občanama, většinou tam přijdou prudiči. Čím víc jim dáte prostoru a je to třeba odborná věc, tak oni vám do toho začnou strašně hledat. Musíte dřív v té odborné rovině. A potom teprve, co máte, tak s nimi jdete skonzultovat. Vy nemůžete jít na začátku, protože to vůbec nikam nedotáhnete, nikam to nevede. Já to znám. No jasně, ale já si bych sem taky nedovol mluvit o něčem, co neznám. Když jako se jdete a ptáte se, no tak mi za chvíli dostanou odvahu a máte z toho nějakou diskuzi, která vůbec nic nepřinese. Je strašně těžký. Projednávat s občanami je co hrozně moc těžký. A oni vás volí proto, abyste tu práci dělali, a ne proto, aby vás volili, abyste se jich šli zeptat. A tady ty se ptají a chtějí být hrozně transparentní, chtějí prostě všechno, aby bylo veřejné, abyste všechno našli na internetu, aby prostě, nevím, v podstatě nepřizpůsobiví měli byty, protože si je zaslouží a podobně. A je to prostě jeden velký kocorkov. Jako Kladno, kam teď spadlo, a teď to neříkám, že my jsme vyhráli volby, že já tam nejsem, nebo s mýma kolegama, že město nevedeme. Horší vedení město Kladno nemělo. A já teda zírám. No ale je to tak, že se tady bavíme o nějakým kodexu a teď jsme tady probrali hrozných věcí. Já si dokonce myslím, že si nás někdo poslouchal z jiného města, takže v podstatě Kladno se teď vyhne. Ale jinak musím říct, Kladno je krásný město, určitě přijďte, tohle to je taková dočasná, nějaký blackout, jako takový malý. My ten blackout budeme snažit vyřešit. Ale ono to má to strašně v Praze a taky tam jezdí lidi, tam je to ještě horší. No dobrý, tak tam jsou ty části, Brno, tam ještě to velký město, kde tam má trošku jako nadvládu. Prosím vás. To je, já mu říkám, že to je atomový hřib satan. Ten je hrozný. Ale zeptám se ještě poslední otázku, protože už nám dochází čas. Já jsem viděl ten čas, tak jsem právě mluvil rychle. Tak jo. Poslední otázka. Vy jste opoziční zastupitel a máte ze zákona právo na dostávat zápisy z jednání rady. To je na internetu, tam usnesení si přečtu. Tak, moje otázka zní jinak. Ano. Jak ty zápisy jsou pořizovány? Jsou tam jmenovitě vypsáni radní, jak, kdo, který hlasoval? Počty, jenom počty jsou, nejsou. Když chcete, tam je to tak, že když radní chce, jsem pro, chci to napsat, tak tam máte prostě číslo, zdrželi se pro a tady ten byl a dá tam to, co on chtěl. Že buď většinou tam, že je proti, že jo, protože jako je prostě v rozporu s tím. Ale tady to je jinak. Tady třeba máte za SPD pana Štrauba, který nechodí hlasovat, ten se tam chodí hlasit. Když se tam chodí hlasit, tak je úplně irrelevantní, jestli tam přečtete jeho jméno nebo nepřečtete. Opět jdeme do Kocourkova. Máte tam počty, podíváme se na internet, tam to usnesení je samozřejmě zpracované, je to jakoby daný, vyladěný, aby tam nebyla nikde chyba a podobně. Takže usnesení si přečtete, já nikdy nerozumím, ale teda když se dívám na usnesení rady, tak mně přijde, že těch usneseních je hodně, ale nikam to město neposouvá. Je to jakoby o ničem, je to takový prázdný. Já teda myslím, je to z kategorie nic. Z kategorie nic, my jsme to měli trochu jinak, protože tam se kolikrát hlasovalo opravdu kontroverzně. A my jsme si vyžádali jako zastupitelé, když jsem tam byl na tom posledním volebním období, to bylo 14-18, tak jsme si tam prosadili, že v zápisech musí být jmenovité hlasování. Protože to je kdyby to řekl zastupitelstvo, tak by to asi šlo. A tady, když se bavíme, tak já jsem viděl v Brně kdysi, byl nějaký hrozně kontroverzní, v podstatě z usnesení kontroverzní, který jsme odsouhlasili. A oni se báli, tak dali návrh, že budou hlasovat tajně. Tak se hlasovalo tajně a prošel ten návrh, ale prošel nějaké číslo k nějakému číslu, jak to bylo tajně.
se nikdy nepřišlo na to, kdo byl pro, kdo byl proti. Yes. Takže tím v podstatě nebylo dál možno do toho zasunout, jestli nějaký prodej pozemku. Mm-hmm. Takže ono v podstatě, když vymyslíte ten systém, tak jako tam se samozřejmě s tím dá strašně moc čarovat. Ale město Kladno to má opravdu daný, jenom že jsou počty a ani nestojí. Mně ani nechybí, kdo byl pro, kdo byl proti. To je pro mě úplně irrelevantní. Tak oni, když tam nemají nikoho, kdo je v opozici. Když se shodí hlasy, tak to takový, tam není ani rozpor, se možná pohádají, pak se stejně na tom domluví, protože kdyby se nedomluví, tak přijde o ty teplý pelíšky a to je takový začarovaný. Jasný. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s někdejším primátorem a já doufám, že příští volebním období tady oslavíme naše zvolení a ustanovení zase do této funkce Milanem Wolfem. Pane primátore, díky, že jste si na nás udělal čas, i vaše tisková mluvčí, děkuju. A přeju vám, ať se vám daří. A moje poslední otázka, taková soukromá. Co teď děláte? Teď? Ne, teď tady sedíte, povídáme si, ale jako myslím, teď, když jste... Já jsem osovočil, s problémem, máme s manželkou nějaké firmy, podnikáme a podobně. Takže jsem soukromý podnikatel, věnující se synovi, teď v podstatě užívající si tak trošku času. A to období, že sice jsme vyhráli volby a teď jako nejsem ve funkci primátora, tak jako na tom vidím i plno pozitiv, to nejsou to jenom negativa. No, můžu se vám přiznat, že vypadáte opravdu velice dobře. To mi hrozně mrzí, když takhle krásně hovoříte, že hovoříme jenom přes mikrofony, máme tady obrazovku. Nicméně já vám strašně moc děkuju za pozvání a mějte se moc krásně. Já se zase sozvu. Rád přijdu, mějte se krásně, děkuju. Takže, vážení přátelé, to bylo s panem primátorem všechno. Já se s vámi loučím taky ze studia a pustíme si asi krásnou písničku Jaroslava Uhlíře Severní vítr. On měl teďka chudák nějaký problémy, on trpí pravděpodobně Alzheimerem, takže pustíme si tu písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze mě to je všechno a naschledanou dobrou.